So welcome back to the afternoon part of today. We have in front of us, there is an invited lecture, one panel discussion, and hopefully we'll save some time for roundtable. Let's see how it goes. It's my pleasure to welcome Aga Vieloha, who is a researcher and collection care professional specializing in contemporary art. And from next month, she's a postdoctoral fellow in the SNSF-funded research project called Activating Fluxes, situated in the Institute Materiality in Art and Culture at the Bern Academy of the Arts. She completed graduate-level training in conservation and restoration of works of art from the Fine Art Academy in Warsaw, and she holds a PhD from University of Amsterdam, where she was part of the research program New Approaches in the Conservation of Contemporary Art. Her doctoral research, situated at the crossroads of art history and theory, conservation, museology, and heritage studies, investigated the lives and futures of contemporary art in institutional collections, with a focus on works that are variable and unfold over time. Between 2019 and 2022, she was working as a conservator at the Hong Kong M+ Museum, where she was designing documentation strategies to support efficient care of growing collections of visual art, design, architecture, and moving image. Prior to her doctoral studies, she served as a conservator at the Museum of Modern Art in Warsaw. Her general research interests lie in mechanisms and processes of institutional collecting and preserving, with a focus on processual contemporary art formats, such as art projects, participatory art, Aga pravidelně přednáší na témata svého výzkumu a teď bych jí rád předal slovo. Prosím, je to vaše. Prosím vás všichni na Zoomu. Vidíte mou prezentaci? Já doufám, že ano. Tak malý moment, ještě se tady řeší technické a provozní záležitosti a teď už můžeme začít. Velmi vám děkuji za pozvání, přeji vám krásné odpoledne. Jak už Dušan řekl, jsem konzervátorka, ale momentálně se věnuji více výzkumu konzervace a péči o umění. Dnes budu mluvit o tom, co jsem dělala poslední 2,5 roku ve velmi vzdálené lokalitě, a to je na druhé straně světa v Hongkongu. Věřím, že některé z těchto nápadů nebo věcí, které jsme tam používali, pro vás můžou být i inspirací i zde. Pojďme začít. Nové kulturní instituce a organizace často formují způsoby, jakým konzervujeme umění. Co se chápe všeobecně celosvětově jako nejlepší praktiky, ale v Hongkongu se samozřejmě jedná o velmi specifický geografický kontext, takže tady je potřeba adaptovat přístupy běžné jinde. Toto se hlavně týká nového umění, jako multimediálních a nových forem umění, které porušují často konvence a rámce běžného umění. Dnes nemáme žádné návody na to, jak prezervovat tady toto umění, a pořád s tím tak nějak experimentujeme, snažíme se přijít na to, co vlastně můžeme dokázat na tomto poli. Například už teď víme, že abychom zachovali mediální umění, potřebujeme velmi úzce spolupracovat s tím umělcem a dokumentovat naši komunikaci, ale zatím na to nemáme dostatečné nástroje. Nástroje se liší instituce od instituce. Konzervace, stejně jako konzervace
time-based médií je pořád ještě ve svých formativních letech, takže pořád se všechno mění, neustále se objevují nové formy umění, praktiky a standardy, co se týče jejich péče, se neustále mění. Já budu mluvit o utváření institucionálních strategií a jak je implementovalo muzeum v Hongkongu. Přestože je geograficky i kulturně velmi vzdálené tomu, o čem se tady dnes bavíme, myslím si, že naše zkušenost pro adaptaci přístupu se dá uplatnit i zde. Myslím, že práce, kterou jsme tam odvedli za poslední 2,5 roku, může být inspirací pro další instituce a organizace. Ale nejdřív bych ráda představila Hongkongské muzeum a jeho sbírku. M+ je nové muzeum v Hongkongu, které sbírá, vystavuje a interpretuje vizuální umění, architektury a design, stejně jako se snaží definovat vizuální kulturu 20. a 21. století. Bylo založeno na konci 20. století. V roce 2021 se otevřelo znova a vystavovalo většinu ze své sbírky. Je to ohromné muzeum, které navrhl švýcarský architekt. Tahle je hlavní budova. Tomu říkáme pódium a tam jsou ty galerie. Tady tahle věž, tam jsou archivy a knihovna, výzkumné centrum a kanceláře. Tady ten bunkr zatím, tomu říkáme konzervace a sklad. Vlastně, takže tady se všechno skladuje a tady jsou také konzervační laboratoře. Z pohledu Olomouce a vlastně i střední Evropy je to pro nás poněkud zastrašující. Máme z toho trochu strach, protože je to strašně obrovské. Ale taková muzea potřebují fyzickou infrastrukturu nebo i hardware, jak tomu říkám já. Pro takové instituce jsou budovy stejně důležité, stejně jako lidé. Je to integrovaný systém pravidel, který strukturuje sociální interakce, což je jedna z definicí instituce jako takové. Je důležité vědět, že design té konstrukce a údržba těchto institucí je náročnější než údržba těch budov jako takových. Software v Hongkongu byl velmi důležitý a velmi náročné ho navrhnout, protože je nedostatek odborníků v této oblasti, nejenom co se týče moderního a mediálního umění, ale celkově. Lidé, kteří pracují v Hongkongském muzeu, pochází z celého světa a vytváří tak specifickou muzejní kulturu. M+ má 4 stálé výstavy, které pochází primárně z Asie. Má 4 sbírky, které vyvíjíme z globální perspektivy. Sbírka M+ spojuje vizuální umění, design, architekturu z Hongkonga, kontinentální Číny a dalších míst světa. M+SIG je komplexní sbírka, která obsahuje současné čínské umění. Dostali jsme velký dar od Ulisiku, což byl diplomat, který sbíral současné čínské umění již od 90. let. Plus Library je speciální sbírka, která sbírá tištěné materiály jako klíčové kreativní médium a také dokumentaci o kreativních procesech umělců a výtvarníků. M+ kolekce má spoustu uměleckých děl nových médií, jednokanálová videa a také
historická, jako třeba Namjoon, Naku díla od Namjoon Paik, také současné umění, jako například Jolfay, R&B City. Také je tam spousta děl od nových a již uznávaných umělců z různých sbírek. Mediální umění můžeme zpřístupnit divákům v mnoha různých lokalitách. Mám tady několik obrázků z naší galerie z minulého roku, z otevření muzea. Takže tady je instalace od Yonghae Chang Industries. Tohle je Nalini Malami, vzpomínka na Mad Meg. Je to obří galerie vlastně ve sklepě naší galerie, také tam máme mediatéku, což je velmi zajímavý prostor, protože tady máte takové kabinky, kde můžete vidět spoustu jednokanálových videí, vlastně můžete je zhlédnout skoro celá. Také je tam interaktivní místnost, mediální interaktivní místnost, kde vystavujeme a kde můžeme vidět a ponechat díla, třeba například videa. Je to sice malá místnost, ale funguje velmi dobře. Taky máme M+ facade, což vidíme, že je vlastně fasádu toho muzea tvoří jedna velká obrazovka, kterou používáme pro vystavování uměleckých děl. Třeba tady vidíte interaktivní dílo od Studia Moniker, Dotek štěstí. Také máme kina. Tři kina a Grand Stair, což jsou prostory pro filmy. Také máme knihovnu a výzkumné centrum. Nemáme zatím fotky, protože zatím není otevřené, ale také tam má kabinky, kde diváci mohou zhlédnout jednokanálová videa z naší kolekce. Také máme internetovou stránku, kde můžete najít vlastně digitální díla. Jednou za čas, ale teď častěji než předtím, za M+ zadává také internetové umění. Pojďme se vrátit k tomu všeobecnému rámci uchovávání a prezervace mediálního umění. Častěji a častěji umělci vytváří díla, která jsou závislá na různých prvcích, které spolu interagují, ať už jsou to fyzikální objekty a jejich kontexty nebo vztahy mezi nimi. Umělci se již nemusí obávat striktních pravidel umění, tak jako existovaly předtím. Mohou využít nové způsoby vyjádření a mohou používat fyzikální objekty. Ačkoliv potřebujeme mít tu fyzickou část díla, může ztratit část své hodnoty, protože v budoucnosti již kvůli zastarávání nemusí fungovat. Konzervace jako je tradičně spojená s myšlenkou zastarávání. A vlastně hlavní myšlenkou je, že původní objekt již nemůže sloužit svému původnímu účelu. To znamená, že musíme rozumět objektu v jeho kontextu a musíme chápat význam, hodnotu všech jeho prvků, jak fungují dohromady. Tento přístup je zásadou, hlavní zásadou konzervace moderního umění a mediálního umění, protože dnešní vlastně mediální umění dovoluje větší prostor pro změnu než tradiční umění. Hlavní součástí
mediálního umění je také identifikace, dokumentace a akceptace tady této změny. Musíme také zvážit rizika. Musíme proto se snažit přijít s nějakými pravidly pro Takže jaké jsou ty výzvy na uchovávání komplexních mediálních uměleckých děl pro organizace? Napsala jsem tady takový seznam a uvažovala jsem o v souvislosti s kolekcí muzea M+. Ale myslím si, že to platí pro muzea po celém světě, takže co to je? Akviziční a evidenční systémy a postupy, včetně struktury systému správy sbírek vytvořené pro tradiční muzejní artefakty. Například, když uvažuju o M+, po dlouhá léta jsme měli registrační systém, který byl založený na principu popisu nosiče, ale nebyl založený na popisu obsahu toho nosiče. Takže umělecká díla byla digitální složka na pevném disku, který byl registrovaný v systému, ale ne to samotné umělecké dílo. To znamená, že jsou chybějící systémy, postupy a pracovní postupy pro systematickou dokumentaci komplexních uměleckých form. Máme nedostatek prostoru pro spolupráci mezi odděleními. A to je velký problém, protože ve velkých institucích, jako v M+, kde spolupráce vyžaduje zapojení z prostor, platformu. A musí být vytvořena pro všechny oblasti institucionálního uměleckého života, pro všechny týmy. A potom je tady problém s nedostatkem odborných znalostí, které souvisí se shromažďováním, péčí a uchováváním komplexních předmětů. Měli jsme například velmi rychlé akvizice a M+ musel rychle otevřít. Měli jsme asi jenom 10 let na archivování, protože inventární čísla nám jdou až od roku 2012. Celá ta kolekce se vystavila během 10 let. Znamená to, že jsme neměli čas na to, abychom shromáždili dokumentaci, která byla požadovaná pro uchovávání podle určitých standardů. Takže je potřeba mít na dokumentaci nějaký čas a nová muzea právě tento čas nemají. Proto nové sbírky často existují bez pořádné dokumentace a musí se spoléhat na sekundární zdroje, jaké jsou sběratelé a galerie. Kvůli charakteru této instituce a kvůli politickým souvislostem existence Hongkongu jsme neměli vybudované dlouhodobé strategie. A řekla jsem už dneska, když jsem mluvila s Ginou, že to je problém, jak založit něco s dlouhodobou perspektivou, když lidé stále přicházejí a odcházejí. A když se nemůžete zaměřit na jakousi kontinuitu ve vývoji instituce. Jednu dobu řízený 6 různými konzervátory, momentálně jsme tedy pouze 2. Mám tedy ještě kolegyni, která se zabývá digitální a mediálním uměním. Ale je
důležité říct, že nemáme vzdělání čistě v konzervování mediálního umění. Kolega se zabývá archivováním filmů například. A já se snažím zabývat se konzervováním moderního a současného umění. Je důležité znát, že M+ definuje konzervování tak, že musí být přizpůsobeno potřebám a také musí být přizpůsoben managementu galerie. Moje pozice tedy byla částečně vytvořena právě na to, abych vytvořila tuto dokumentaci. Tedy v souvislosti s touto definicí jsem podporovala i Davida v jeho time-based media artu, a vytvořili jsme konzervační tým a spolupracujeme s ostatními odděleními. Co se týče strategií sbírání a uchovávání mediálního umění na M+, museli jsme vybudovat technickou infrastrukturu pro péči a také zakoupit věci, které jsou potřeba, něco na skladování a také mediální laboratoř. A museli jsme investovat čas a prostředky do vzdělání a budování povědomí o specifických potřebách komplexních uměleckých forem založených na technologiích, tedy interně a v rámci instituce. Podporovali jsme spolupráci, budovali jsme sítě, jak interně, tak externě s dalšími umělci a institucemi, badateli a dalšími technickými odborníky a také jsme vyvíjeli a zaváděli mezioborové dokumentační nástroje. A o tom budu mluvit trochu podrobněji o jedné z těchto iniciativ. Tak nebudu mluvit detailně o technické infrastruktuře, protože to není v oblasti mé expertízy. Technická infrastruktura hrozně záleží na finančních možnostech institutu. Můj kolega David si vytvořil mediální laboratoř, bych řekla, na zelené louce a některé věci musel kupovat na eBay. A je důležité říct, že než jsme měli tuto laboratoř, tak jsme všechny prezervační práce dělali na dvou počítačích. A co se týče digitálního skladování, tak máme momentálně servery, které jsou pravidelně zálohovány, pravidelně kontrolujeme a stejně jako v jiných institucích spolupracujeme s IT oddělením a považuji za klíčové, ale stále jsou tam určité mezery a nedostatky. A také to hodně záleží na přístupu individuálních pracovníků. A já doufám, že se nám podaří vytvořit nějaký bezpečný způsob skladování do budoucnosti. V oblasti konzervace současného umění je známo, že konzervátoři nejsou jediní, kteří mají na starost uchovávání mediálního umění. Musí to být spolupráce s ostatními agenty zúčastněnými v tomto řetězci. To znamená, že je důležité dokumentovat, rozšiřovat povědomí a vědomosti, a také následování příkladů jiných institucí, jako je třeba MoMA. A také je důležité vytvořit komití, který bude rozhodovat o výběru a nákupu uměleckých děl. A my jsme něco takového vytvořili v roce 2017 a všichni účastníci týmu, stejně jako jsou tam třeba technici, rozhodují o tom, jakým způsobem budou sbírky manažovány. A také jsou někteří členové týmu zodpovědní za webové stránky, za kurátorování sbírek, architektury, za péči o práva na tyto díla a tak dále. A také je
důležité říci, že není jednoduché ustanovit takovýto výbor a bylo potřeba hodně diplomacie, abychom naše zaměstnavatele přesvědčili, že něco takového je potřebné. V roce 2017 jsme uspořádali seminář, na který jsme pozvali profesionály z jiných oblastí. A také máme zaměstnance v různých odvětvích, tedy v různých odděleních, kteří se pak zúčastnili týdenního workshopu věnovaného prezervování výtvarných děl. Takže tento výbor byl vlastně zodpovědný za úspěšné otevření M+. Dále byl zodpovědný za nové akvizice a vytvoření nové infrastruktury, která se týká také péče a všeho kolem sbírání a uchovávání uměleckých předmětů. Výbor byl také zodpovědný za vývoj všech nástrojů, o kterých budu dále hovořit. Teď se podíváme na další věc, která nás inspirovala a která nám pomohla identifikovat naše potřeby. Ukážu vám to na příkladu jednoho nezvyklého objektu z naší kolekce. Koupili jsme celou kolekci Yang Haichang Industries, která se týkala digitálního artu. Yang Haichang Heavy Industry je duo, které začalo působit v roce 1997 a kteří jsou vlastně pionýři Pandanat Artu. A je to založené na textu, flashové animaci a synchronizováno se jazzovou muzikou a s bossanova hudbou. Je to velice hravé, někdy je to ironické, a často jsou přidány různé politické a společenské komentáře. Díla jsou dostupná online na jejich stránkách a vlastně zvou všechny, aby se přišli na jejich díla podívat. Mně přijdou úžasné. A také jsou dostupné online v různých muzeích. Jejich díla jsou sbírána mnoha velkými institucemi, včetně třeba Tate Modern. A co se týče naší akvizice, jejich minulé a budoucí díla jsou potom archivována pod titulem Yang Haichang Heavy Industries. A tady vidíte i adresu internetovou, pod kterými jsou uchovávána. A umělci mají přímý vliv na kontrolu nad těmito díly. Vidíte, že jsme také držiteli certifikátu autenticity. To, co sbíráme, jsou webové animace, často vytvořené v již nepoužívaném flash formátu a jsou doplněny nákresy nepublikovanými projekty, videí z instalací a dokumentacemi veřejných performancí. Nová díla, která byla vytvořena až po zakoupení této sbírky, to znamená, vlastně vytvářeli nová díla i po tomto datu a vlastně každých 6 měsíců postupují svoje díla a muzeu a budou tak činit, dokud budou tito umělci činí. Takže máme momentálně 600 digitálních děl a také jsou uchovávány na různých nosičích a do této sbírky patří také balení těchto uměleckých děl. Vždycky, když přijde nový update po půl roce, tak máme schůzku se umělci a tam se bavíme o obsahu těchto nosičů a mluvíme o jejich dílech, o jejich nových projektech a tato konverzace je také nahrávána. Pak pořídíme transkripci a toto také uchováváme. Je to tým, který má kurátora, registrátora, archiváře a ještě další členy.
Pak ještě máme institucionální archiv, kde uchováme jejich korespondenci, návrhy na výstavy a tak dále. Je to platforma pro experimentální testování nových nástrojů, archivování, uchovávání. A vlastně nás zajímá, jak dlouhodobě uchovávat zdravý a neporušený komplex uměleckých děl a zároveň, aby byl dostupný pro veřejnost. A také nás zajímá, jakým způsobem vytvořit nějakou mezioborovou spolupráci v rámci našeho muzea. Tady nás zajímá, jak tyto dvě odlišné aktivity, sbírání a prezentování, teda uchovávání, fungují. Protože je nutné investovat nejenom do díla samotného, ale také do toho, aby tato díla byla bezpečně uchovávána pro budoucnost. A teď se ještě krátce zmíním o některých projektech, na kterých pracujeme poslední dva roky. A sice věděli jsme, že musíme vytvořit nějaké procedury, které se budou týkat akvizice, katalogizování, uchovávání a že si to musíme udělat na míru, protože máme velmi specifickou sbírku. Tedy v zásadě projekt byl vytvořen, aby nám pomohl věci dokumentovat zároveň s tím, jak jsme se je učili. Tedy chtěli jsme uchovávat komplexní díla z této kolekce. Některá byla založena na jenom softwaru. A chtěli jsme je vystavit na příští výstavě. Tady vidíte jeden projekt výstavní, který se týkal této, co vidíte na monitoru, tedy Bob Shrine. Bob je figurka, postavička, která je utvářena zkušenostmi, které postupně sbírá. A máte možnost komunikovat s touto figurkou přes smartphone. A jsou tady různé komponenty, které se můžou, s kterými se lze manipulovat na externích serverech, a které vlastně tu výstavu činí interaktivní a doplňují. Je to samozřejmě něco, co se velice těžko uchovává, protože to probíhá v čase. A nám ještě nemáme dostatek zkušeností s tím, jak to udělat. Zároveň uchovávání softwarového umění je také něco úplně nového i pro naši instituci. Proto jsme se rozhodli v roce 2020 jsme navrhli, jak zacelit tady tento nedostatek. Chtěli jsme vytvořit institucionální standardy, jak tyto díla uchovávat. Takže jsme pozvali externího konzultanta do našeho týmu, aby nám s tím pomohl. Byl to Tom Empson, který se specializuje právě na softwarové umění a má v tom zkušenost a zároveň spolupracuje s dalšími velkými institucemi. Jmenovala bych opět Tate London. Takže první fáze našeho projektu. Výzkumná otázka byla, jak upravit stávající postupy a infrastrukturu M+, abychom zajistili ochranu komplexního softwarového umění podle nejmodernějších standardů ochrany. A jak už jsem zmínila, chtěli jsme to dělat právě v průběhu učení. A dělali jsme výzkum a analýzu uměleckého díla a zároveň jsme ho připravovali k vystavení. A co jsme tedy ve skutečnosti dělali? Shromažďovali jsme, vytvořili a analyzovali dokumentaci, která se týká Boba. Dali jsme dohromady všechny existující dokumentaci, včetně rozhovoru s umělcem. Zmatovali jsme anatomii díla, identifikovali a analyzovali jsme všechny složky a vztahy mezi nimi, posoudili jsme rizika, co se týče dlouhodobého uchovávání, vypracovali jsme návrh plánu konzervace Boba a vypracovali jsme návrh obecních pokynů
pokynu pro institucionální péči o umělecká díla, která jsou založena na softwaru. Toto je více méně návrh, s kterým přišel Tom, náš externí spolupracovník, a je to timeline na dlouhodobou strategii uchovávání. A co se nám velmi líbilo, že nám dává časový rámec pro jednotlivé aktivity, které je potřeba udělat. Bylo nám potom jasné po této analýze, že je potřeba najít nějakou platformu na spolupráci s samotným umělcem. A to se stalo prioritou pro druhou fázi projektu. Takže kromě toho jsme také potřebovali pečovat o samotné díla. A potřebovali jsme identifikovat aspekty, které je potřeba nadizajnovat a potom používat pro díla digitálního artu. Udělali jsme případovou studii. To byl úplný základ toho, co je nutné. Máme jakousi institucionální znalost, jak o tyto díla pečovat. A víme, že je nutné to dělat v týmu, že je nutná týmová spolupráce. A zní to velmi jako jednoduše, ale bylo to klíčové rozhodnutí. Zjistili jsme, že akvizice je rozhodujícím momentem životopise získaného objektu a že je nutná úzká spolupráce mezi akvizičním kurátorem a konzervátorským týmem. A že je důležité to probrat před akvizicí, abychom zjistili, co M+ vlastně získává a jaké kroky je potřeba podniknout, aby byla zajištěna vystavitelnost. Takže si musíme říct, jaké jsou součástí toho díla, jak dlouho čekáváme, že bude fungovat, jakým způsobem ho chceme uchovat pro další generace. Dejme tomu, že se rozhodneme, že ho chceme uchovat 20 let. A v rámci tohoto časového okna je důležité, jakou máme znalosti a jaké dodatečné vybavení budeme potřebovat, když ho budeme chtít vystavovat nebo když ho budeme chtít uchovat. Jestli nám dodá autor nějaké materiály, protože musíme identifikovat různé závislosti, jako je síťové připojení nebo zastaralé či zastarávající hardwareové komponenty. Vím, že pioníři v oblasti mediálního umění přišli se zásadami, které zní velmi důvěrně a známě a jednoduše, ale je potřeba si v tom udělat jasno, jaký je třeba akvizační postup pro účely konkrétních organizací a konkrétních týmů. Takže je důležité vysvětlit, proč tohle vlastně navrhujeme. Zase případová studie, která nám umožňuje na konci úspěšně vystavit toto dílo. A opět zase potřebujeme vyjednávat s dodavatelem, což je umělec nebo designerské studio. Tak mí kolegové na M+ momentálně pracují na druhé fázi tohoto projektu. A tady vlastně se bavíme o tom, jaký má být rámec akvizice. A pro nás je důležité zjistit, jak... Tedy máme určitý projekt, ale to není konec světa, protože musíme začít zjištěné věci implementovat, a to je běh na dlouhou trať. A mezitím můžeme zkoumat alternativní modely péče. Výchozím bodem je udržitelnost péče o výtvarná díla, jako je Bob, a uchovávání, což často vyžaduje nové technologie, což může být velká výzva. Zároveň je to i finančně náročné.
Když jsme o tom mluvili vlastně na Network of Care, to jste dneska slyšeli, Anna vám network představovala, tak jsme vyšli z definice Anny Deckerové, kurátorky a teoretičky. Network Care je skupina individuí a organizací, profesionálů, kteří a také lidi, kteří nejsou experti, kteří ale vytváří skupinu lidí, která sdílí vědomosti, které vedou k udržitelnosti uměleckého díla. A Bob je umělá forma života a proto je důležité, abychom o něho pečovali, asi tak, jak rodiče pečují o dítě. Takže jsme vlastně vytvořili klub majitelů Boba, protože k němu má přístup více entit a tyto entity spolupracují na různých uměleckých institucích po celém světě. My jsme zkoušeli všechny tyto instituce propojit a bavit se o tom, jak vidí možnou spolupráci. Jiný projekt našeho konzervačního týmu se zabýval media artem, sbíráním a chovávání uměleckých projektů a prozkoumáváním výhod a nevýhod. Tady vám chci představit jeden z highlightů naší sbírky. IMB City je fikční město, které bylo vytvořené v Second Lifeu programu a bylo otevřeno veřejnosti roku 2009 a fungovalo až do roku 2011. Potom umělci ukončili projekt. V městě se konalo spoustu akcí, aktivit. Město řídil starosta a pohybovat se a pracovat tady s tímto virtuálním městem bylo mezi uživateli velice populární. V průběhu projektu umělci zároveň inscenovali řadu výstav nebo například otevřeli operu. A tento projekt byl dokumentován na webové stránce umělkyně, která zároveň k tomu vedla i blog. To znamená, že po ukončení projektu naše muzeum extrahovalo offline verzi Second Lifeu a tohoto města právě proto, abychom ho mohli uchovat. A takto je toto dílo katalogizováno, jestli se chcete podívat v naší M+ sbírce. Jsou tam videa, videohry, webové stránky, tištěné publikace, ale nedočtete se tady nic o projektu samotném. Je potom tedy velice obtížné uchopit, jakým způsobem je umělecké dílo popsáno. A tato sbírka byla konceptualizována samotnými umělci. A zároveň také je tam foto a video dokumentace a některých eventů, rekvizit, publikací, webových stránek a interakcí, které byly extrahovány ze Second Lifeu. A vlastně pak z toho byla vytvořena videohra. Je to velice variabilní, ale zároveň je obtížné je vystavovat. A tento design byl vytvořen samotným uměleckým studiem a ty jednotlivé prvky jsou promítány na tady tuto velkou, na tuto velikánské plátno. Nedává to příliš prostoru k interpretaci nebo kontextualizaci díla. Nezahrnuje dokumentaci procesu, způsob vytváření uměleckého díla a také nastaví před problémy, jak toto archivovat a uchovat. A víme, že různá muzea uchovávají takováto umělecká díla různými způsoby. Takže to bylo jenom pár myšlenek k tomu, jak uchovávat takováto umělecká díla.
Takže podívali jsme se na různé přístupy ke sběru a uchování uměleckých projektů a prozkoumali výhody a nevýhody jejich potenciální implementace. Tyto umělecká díla často se stávají z objektů a eventů. Některé jsou fyzické, některé jsou video, arty, instalace, která jsou určena čistě jenom k vystavení. Tyto objekty je možné archivovat a prezentovat i mimo samotné výstavní prostory, to znamená na internetu nebo v nějakých publikacích. Je důležité si uvědomit, že se nejedná jenom o materiální objekty, ale i o různé digitální objekty a že mají různou roli. A není možné je sbírat izolovaně, protože fungují v rámci jednoho celku, protože tvoří jeho součást. A vidíme, jakým způsobem to vlastně koreluje s moderní představou muzea. Uchovávání těchto děl záleží také na tom, na interpretaci těchto uměleckých děl a na očekávání, jakou roli mají hrát do budoucnosti, protože nemají žádnou pevně stanovenou identitu. V poslední dekádě jsme viděli rozšíření, tedy jsme byli svědky v M+, rozšíření sbírky softwarového a digitálního umění, ale v poslední době čelíme problém například s cenzurou. Tedy my jsme vytvořili dlouhodobý projekt s různými cíly, tedy s následujícími cíly. Prozkoumat výhody a nevýhody implementace těchto přístupů, navázat mezioborovou spolupráci v otázkách souvisejících se sběrem, dokumentací a uchovávání nových uměleckých forem a také podporovat a posilovat utváření institucionální praxe. A to mě přivádí ke konci. Teď jsem zabloudila v poznámkách. Projekt byl realizován mnou a mým kolegou Davidem. Uspořádali jsme řadu workshopů, které jsme moderovali a kurátorovali, ale zároveň jsme zvali externí spolupracovníky. Jedním z našich facilitátorů byl Dušan. A proto jsme chtěli jsme někoho nestranného, který by pomáhal jako mediátor případných diskuzí. A protože víme, že do té diskuze přispívají různé entity, jako jsou kurátoři, konzervátoři, archiváři a tak dále. A my bychom chtěli, aby tady tato diskuze zahrnovala všechny hlasy všech těchto entit a považujeme to za jednu důležitou strategii, kterou jsme se takto rozhodli implementovat, abychom mohli diskutovat v kruhu lidí zúčastněných, ale zároveň obcházejících z jiného prostředí. Takže to jsem vás seznámila s naším projektem, ale nebylo to jediné dílo, na kterém jsme pracovali v posledních 2,5 letech. Tyto projekty nám dali taky prostor pro to, abychom se učili a diskutovali teoretický rámec, ale zároveň jsme pracovali na designu a implementaci nástrojů na uchovávání mediálního umění a teď bych vám chtěla některé z nich ukázat. Toto je to jsou naše nástroje na uchovávání objektů. Dělali jsme to nejen pro time-based media,
media art, ale vůbec pro umění, umělecká díla jako taková, ale používali jsme to jako výchozí bod pro různé netradiční výtvarné formy, komplexní instalace, time-based umění a podobně. Takže jsme tady vytvořili takovou matrici na zprávy, reporty. Tohle jsou nástroje, které jsou používané i v jiných institucích, které shromažďují moderní umění. A tady máte jiný úkol, konzervační studio. A tady vidíte interface, se kterým pracujeme. Je to produkt, který byl spuštěn galerii, stejným developerem, který dělá TMS. A toto nám umožňuje implementovat pracovní procesy, například pro průzkum, risk assessment nebo prioritizaci preventivních opatření práce na tomto rozhraní a utváření tohoto nástroje bylo velice zajímavé a byla to zajímavá zkušenost, protože já jsem přišla taky z skupiny skeptických lidí, kteří považují sbírkovou činnost za něco fixního, co je obtížné adaptovat na komplexní umělecká díla. Ale tento nástroj, který nám umožňuje pracovat s databázemi, mi pomohl spolupracovat s developery, tedy s designéry, kteří mi pomáhali tento nástroj vytvářet. Podařilo se nám propojit informace velmi neortodoxním způsobem a myslím si, že ta spolupráce také umožňovala velkou flexibilitu a hravost. Také jsme se hodně zabývali managementem dokumentace, navrhli jsme strukturu, uspořádání složek týkajících se konzervováním a to je zase něco, co dělají i jiná muzea, ale my jsme se rozhodli to udělat strukturovaně, tak aby to vyhovovalo komplexním uměleckým formám. A zahrnovali jsme koncepty, jako je například identita uměleckého díla. Také jsme sestavili dotazníky pro tento typ umění, time-based media. Také jsme spolupracovali na procesu akvizice. Tady vidíte workflow pro akvizici digitálního umění. Vidíte, že to je velice komplexní. Tady vidíte jenom polovinu toho grafu. Toto není striktní procedura, ale projekt, na kterém jsme pracovali. A zase jsme chtěli společně se domluvit na tom, jak to budeme dělat. To znamená, je to dokumentace určitého procesu. A tady zároveň máme workflow, které nám umožňuje zachytit instrukce umělce, které se týkají vystavování toho uměleckého díla a další instrukce, tedy jak to instalovat. Netýká se to díla samotného, ale je to velice užitečné jako know-how k tomu, jak dílo vystavit a jak má vypadat. A takže jsem velmi ráda, že jsem o tom mohla, že o tom budu třeba moc pohovořit v otázkách a odpovědích. A tady, abych to nějak shrnula, jeden z rysů umění, o kterém mluvíme, je, že se stále vyvíjí a že je stále nutné ho být flexibilní v uchovávání, tak, aby bylo dlouhodobé, udržitelné. A ne všechny příklady dobré praxe z velkých institucí jsou vhodné pro malé instituce. A také záleží na tom, v jakých pracujete geografických a politických podmínkách. Ale dají se adaptovat a nějakým způsobem třeba zmenšit, zvětšit, vzhledem k tomu, v jaké instituci budou použity. Nejsem si jistá, jestli můj přístup nebude kritizován,
z větší konzervátorské komunity, ale považuji tento přístup učit se během realizace za docela úspěšný. A také náš projekt, který má zaplnit vlastně mezery v našich vědomostech, ukazuje, že náš postup je schvalován profesionály i ze zkušenějších institucí. A také bychom rádi vlastně vtáhli do naší diskuze odborníky z jiných muzeí, z jiných oblastí. A také bychom rádi sdíleli výsledky naší práce, protože víme, že není jeden jediný způsob sbírání a také uchovávání umění. Děkuji vám. Také vám děkuji, Aga. Určitě bych vás mohl poslouchat ještě další hodinu, ale bohužel nám tady běží čas, takže se omlouvám. Jestli někdo má nějaké otázky nebo chce něco říci, tak vás poprosím, abyste se toho chopili. A jinak se zeptám sám. Mě zajímá ten výbor, to, o čem jste hovořila, jestli se vám podařilo úspěšně tento výbor vytvořit. Odpověď to vlastně proběhlo ještě předtím, než jsem přišla do M+. Byl tam jeden zkušený konzervátor a ředitel sbírkové činnosti a přišli s tím, že to je opravdu nezbytné. Byli si vědomí toho, že jak vypadá moderní umění a jakým způsobem ho uchovávat, ale taková věc není jednoduchá prosadit. Tak, a samozřejmě z oddělení kurátorů přicházely otázky, proč je potřeba to dělat, proč by si měli sedat ke stolu s nějakými internetovými odborníky a navrhovali, aby každý dělal jenom svoji práci. Ale já si myslím, že je důležité šířit povědomí o tom, že tedy o problémech, kterým budeme čelit v budoucnosti. Mám kolegyni, která se zabývá konzervováním papíru, ale je velmi zaujatá moderním uměním a vytvořila malý workshop. Pozvala tam pracovníky z menších institucí, ale také z větších a hovořili o tom, jaké problémy je čekají do budoucnosti. A bavili se o tom, jak v budoucnosti vystavovat některá díla. Bavili se o každodenní praxi a o tom, jak vytvořit infrastrukturu. A my jsme si říkali, no, to bude asi nutné spolupracovat. No a potom jsme museli hodně lobovat a dostali jsme nakonec zelenou. Ale ze začátku ty podmínky byly velmi striktní. Budeme mít dva konzervátory, dva kurátory. Vlastně se nepočítalo s velkou skupinou lidí, kteří budou jeden přes druhého mluvit a přicházet se svými nápady. A myslím si, že ve velkých institucích se občas vůbec nedostanete k tomu, abyste si se svými kolegy promluvili, možná tak v polední přestávce, ale to prostě se to neděje, že by si technik popovídal s kurátorem. A děkuji za odpověď. A ještě dvě otázky, prosím, a pak se posuneme k panelové diskuzi. Otázka od Markety Jonášové z Národního filmového archivu. Děkuji vám za komplexní prezentaci. Doufám, že se s námi můžete podělit
o formy, které jste vyvinuli. To by mě opravdu velmi zajímalo a budeme moct porovnat s našimi. A zároveň mám úplně jednoduchou otázku, co se týče nových oddělení konzervování. Jakým způsobem jste to financovali a jak jste ospravedlnili potřebu těchto financí? Protože víme, že to není levné a víme, že to není obvyklé. Odpověď na tuto otázku nemám odpověď, protože jsem přišla už když tento proces běžel, ale vím, že to bylo velice, že to je vždycky velice specifické muzea, která mají určité aspirace. Když si naše muzeum řekla, ano, my chceme být muzeem moderního umění pro celou Asii a chceme mít stejně dobré konzervátory jako MoMA, je velice těžké jakoby převést tento proces, tuto strukturu na jiné instituce. Takže opravdu nevím, jakým způsobem vám odpovědět na tuto otázku, protože je tak specifická, je to vždycky politická a geografická otázka. Vesecká má další otázku. Děkuji vám za velmi informativní prostředek a já mám ještě otázku. Reformatovací strategie, někdy je to nutné, abyste to i dělali. Vy jste řekla, že jste velmi podrobně dokumentovali pro interní použití, ale máte některé z těch věcí uveřejněny i pro veřejnost, aby bylo možné se podívat na technologie, které jste používali? Odpověď zní ne. Je to velmi komplikované. Tyto informace uveřejnit, to by bylo obtížné, zvlášť ve velkých institucích, protože tam máte všude tolik copyrightu a intelektuálního vlastnictví. A já si myslím, že to je proveditelné. Na M+, tedy TMS dává informace na webové stránky. A tato databáze sbírek shromažďuje informace, které možná v budoucnosti budou dostupné veřejnosti, ale na to potřebujete strašně moc práce a také musíte přesvědčit spoustu lidí, protože v tom hraje právě roli copyright. A tohle zrovna nikdo nedělá, ani ve velkých institucích. Já vím, že to je velmi dlouhodobý proces a doufám, že budu žít dost dlouho na to, abych to zažila, že tyto informace budou veřejně dostupné. Tak ještě jednou velice děkuji za váš příspěvek. Na mikrofon. Musíte mluvit na mikrofon. Já vás jinak neslyším. Dušan is free. Tak. Jenom úplně krátká technická poznámka před začátkem panelu. Právě jsme slyšeli spoustu důležitých námětů, otázek z velkých institucí, státem vlastněných institucí, ale teď ta praktická věc, prosím vás, v předsálí je seznam účastníků a já vás poprosím, abyste se tam zapsali a podepsali, protože to je pro nás velice důležité, abychom věděli, kdo tady byl. A také vás chci odkázat na různé upomínkové předměty, které jsou tam v taškách a my bychom vám je rádi předali. Takže to vás jenom chci upozornit. Tak co se týče druhého panelu, tak bych chtěl představit Jitku Hlaváčovou z Pražské městské galerie, která je kurátorka Muzea hlavního města Prahy a je kurátorka sbírky fotografie a nových médií. A je to také teoretička nových médií a kurátorka
velmi uznávané sbírky sound artu v Čechách a Československu, bývalém, a zrovna publikovala katalog z této výstavy, kde je mnoho důležitých příspěvků od mnoha teoretiků českých i zahraničních. Czech and also abroad. Děkuji, že zde mohu nyní být a přednášet. Budu ráda nyní přednášet po takovéto velice inspirující přednášce. Bude to složitější, protože momentálně jsme tady řešili spoustu velice odborných a úzce zaměřených otázek, co se týká prezervace. A tak budu nyní možná lehce nervózní, každopádně ráda bych začala. Předpokládám, že budu nyní tedy mluvit o několika bodech, které budou zahrnovat práce nových médií z 90. let, z kolekce Pražské městské galerie. Omlouvám se. Toto nejspíš není nejlepší verze. Chviličku, prosím. Menší technické záležitosti. Tak tedy k mé prezentaci Dušan mi ukázal, že bychom tedy mohli mluvit i o současných akvizicích. Je zde jistá poptávka po tedy těchto informacích, co se týkají současných akvizit, takže se pokusím tady tohoto tématu také dotknout nějak z obecného pohledu ve své prezentaci. Pokusím se toto zakomponovat a budu mluvit tedy speciálně ale o Pražské galerii. Budu tedy lehce navazovat na proběhlé přednášky, které stýkaly funkcionality audiomediálního umění a infrastruktury, které se tohoto umění týkají a na kterém jsou stále založeny sbírky současného umění. Takže začneme tedy od úplného začátku. Tato kolekce Pražské městské galerie byla založena v roce 1996, kdy již byla zakomponována do Muzea umění v Praze. A dále tuto galerii rozšiřovali. V roce 1996 pak zde vznikla nová kolekce, která byla zaměřena na fotografii. Jedno z prvních uměleckých děl, které zde bylo, tak nebyla klasická fotografie, ale byl to monumentální digitální výtisk
od Veroniky Bromové a Frederika Diaze. Po 10 letech poté, když se zde začaly vystavovat první videa, tak se tato sbírka přetransformovala do sbírky nových médií. Od té doby zde bylo vystaveno už několik stovek uměleckých děl od zhruba 60 umělců a byly použity v této sbírce. Typy těchto videí byly velice různé. Byly to filmy od Adely Babanové, Romana Štětiny, až po filmy, které byly, anebo videa, tedy, která byly od Barbory Dajové, od Martina Dalího, a byly to takové různé série, ale i od různých jiných umělců. Například Anna Dajčiková, Dominik Herský, Jiří Žák a mnoho dalších. Také jsme zde vystavovali experimentální filmy. A nyní jsme začali i systematicky sbírat videa dokumentativní performance. Některé z těchto prací můžete vidět v současnosti v naší galerii. Mohu vám ukázat některé obrázky a tedy některé fotografie z této výstavy na konci, protože nejsou součástí mé prezentace. Každopádně tedy existuje několik formátů, jako například právě performativní textové instrukce od Barbory Klinenbové, které mohou být zahrnuty do naší sbírky nových médií, které zde byly zahrnuty. A jiné další virtuální formáty. Ale jistě to říká něco nového o přístupu k tady a této sbírce a struktuře této kolekce. Já jsem se více zaměřila na instituční rámec této sbírky a takovýchto sbírek. Zaměřuji se například na absurdnější aspekty tady těchto sbírek. Jako je například prezentace takovéto kolekce. Malý moment, prosím. Dobrá, tedy omlouvám se, trochu jsem se ztratila ve svých poznámkách. Chtěla bych, no, nevadí, budu pokračovat. Chtěla bych zmínit, že zde je i několik nových přírůstků z nových médií v naší kolekci, které patří do jiné sbírky. Ta situace je asi taková, že dokazuje, že z pohledu na věc, která se týká konzervace těchto prací, tak tyto umělecká díla musí být na základě jejich technického na základě jejich technické podstaty, tak musí být také uchovávány.
například pokud je obraz nakreslený na plátně, tak toto plátno potom je součástí toho obrazu a musí být uchováno, ale pokud jde o digitální média, tak je zde mnoho otázek. A probíhá to jinými způsoby, například tady toto dílo Jiřího Sorůvky. Jedná se o tisk na plátně, ale toto není digitální výtisk například na nějakém umělém médiu nebo na papíře. Nová média v našem muzeu jsou zahrnuty právě do sbírky fotografií, takže tam takže obsahuje i takovéto výtisky. Toto je právě něco jiného, než to, co tady zde bylo zmiňováno, co se týká nových médií. Naše situace se momentálně drží logického rámce, pokud jde například o instalace. Snažíme se, aby tyto instalace, které mají několik částí, tak pokud se některé tyto části týkají nových médií, tak potom se stanou součástí naší sbírky nových médií. Například to se týká tady této instalace Fluid Identity Club od Frekete Františka, což je mladý český umělec a ta je právě takto kombinovaná. Je složená my jsme ji vlastně získali před rokem a je složená z textilních objektů, z videa, série portrétů, které jsou vytisknuté na plexiskle. A také do ní spadají některé texty, které jsou zde ve formě textu na tabletu. Další podobná instalace, další příklad je potom například dílo Michaela Kindrell, která se jmenuje Heliophilia a kterou máme v našem muzeu od roku 2019. A také je složena z několika multimediálních prvků. Je tam 40 různých projekcí. Digitální tisk se tam nachází také. Je tam součástí také 3D dřevěný model, který je vytvořený ale na základě digitálních technologií. A takže toto celé umělecké dílo je v podstatě určitou kolekcí a je multimediální a je tedy součástí i naší sbírky. Pokud mluvíme tady o těch nových médiích, tak proto i tedy některé ty části tohoto uměleckého díla, které nejsou digitální, například ty dřevěné skulptury, tak se mohou také u nás stát součástí tady této sbírky nových médií. Nyní se tedy vrátím zpět k původnímu tématu, což je problematika uchovávání mediálních uměleckých děl z 90. let. A jejich konzervace. Pokud hovoříme o konzervaci, tak například při uchovávání digitálních výtisků zde vyvstávají některé problémy. Myslím, ty problémy nepatří to, jak je stabilní tento tisk, ale spíš levné materiály, které byly použity. Například pigment v nich, pokud ten pigment v nich vydrží po dobu 30 let, v 90. letech se v České republice tisklo určitým způsobem v 90. letech a tady toto potom může být jistý problém při konzervaci. Naštěstí tedy tyto problémy lze vyřešit, alespoň z části tedy, když u toho použijeme naši restaurační dokumentaci, tu, o které se tady již hovořilo.
takovéto restaurace dělá například Martina Chadimová. Nevěřili byste tomu, že takováto umělecká díla lze zrestaurovat takovýto jemný materiál, ale je to možné. Existují určité způsoby. Každopádně ta nejhorší situace se nastává potom u uměleckých děl, které jsou velice založené na technologiích samotných z období 90. let, kdy se začaly být populární počítače. A to je umění, které je založené na softwaru. Tyto softwary mohou být částečně dysfunkční a potom už není možné nějak oživit. Například právě tady toto dílo. Tady toto dílo, již vidíte na obrazovce, tak pochází z roku 1998 a jeho software není možné používat, protože nové technologie s ním nejsou kompatibilní. I když se pokoušíme tady toto dílo znovu vyrobit nebo nějak restaurovat, tak není možné ho plně zachránit. Dalším příkladem pak je tady tato mobilní skulptura od stejného autora, Frederika Diaze, jmenuje se Guk 3 a dalo by se toto dílo popsat jako fyzicky se pohybující obraz. Je to interaktivní dílo, interaktivní obraz. Je interaktivní ve smyslu, jako by se pohybovalo plátno. Protože je za ním pohyblivý přístroj. Bohužel tady toto dílo je mechanicky poškozené, protože je velice křehké a komplexní. Ale i přesto by mohlo dále sloužit jako umělecké dílo, jako nějaký výsledek autorovy práce. Jako typický představitel přístupu k práci s uměním, s moderním uměním v 90. letech. U tohoto konkrétního díla jsme se snažili toto dílo zprovoznit s pomocí restaurátorů a s Františkem Dudem a také s Milanem Guštárem, který se této realizace na této realizaci podílel již od 80. let a je tedy možné, že tato restaurace bude úspěšná. Dále bych vám chtěla ukázat tento příklad. A zde se nám povedla úspěšná rekonstrukce. Toto je také práce Frederika Diaze. A podařilo se ji restaurovat do stavu, kdy plně fungovalo. Není toto dílo plánujeme vystavovat a ukázat ho veřejnosti. A ukázat
veřejnosti tento úspěšný proces, který se nám povedl. Nakonec bych chtěla zmínit tady toto. Jedná se vlastně o část toho předchozího díla. Je to instalace. Dal bys to popsat jako virtuální projekce. A úplně poslední příklad. Je tady toto dílo. A v tomto případě by mě docela zajímal váš názor potom v diskuzi, co si myslíte o tomto díle. Nedávno jsme získali originální digitální záznam tady tohoto díla. Je to dílo Resident od Petra Svárovského z roku 1995. Nyní zvažujeme, že bychom také pořídili do našeho muzea interaktivní instalaci. A zde můžete vidět modely tady tohoto díla. Tyto fotografie jsou součástí skutečné dokumentace tady tohoto modelu tady tohoto interaktivního díla, této instalace. Nejdůležitější část této instalace je nyní ztracená, ale autor této instalace nám nabídnul, že by nám nabídnul zrekonstruovanou verzi tohoto díla. Takže je tady zde jistá možnost, že toto dílo by nebylo kompletně originální, ale přesto by to byl funkční důkaz právě této technologie 90. let. Takže nyní je to taková otevřená otázka a velice by mě zajímala diskuze těchto aspektů některými z vás. A myslím, že toto bude konec mé prezentace. Velice mě těší, že zde mohu být a jsem ráda, že jsem toto mohla ukázat ostatním mluvčím, kteří tu dnes jsou. Například jako je Agnieszka Kubická. Je zajímavé, že zde bylo tedy zmíněno to, jak se dá různými přístupy přistupovat k prezervaci nových médií, a i když jde například o části nefunkční díla. A já jsem teď tedy nyní zmínila jenom některé naše zkušenosti s tady právě těmito díly. Díla, která potřebují striktní instalace, manuály a tak dále. Ale bohužel, protože s tímto nemáme tolik zkušeností a někdy ani představivosti, pokud jde o rozvoj tady těchto technologií, tak by se tyto instrukce daly v skutku dobře použít, obzvlášť pokud jsou takto elaborativní a detailní. Občas jsme poněkud ztracení, když jde o tady tato díla, která jsou velice komplexní a velice fragmentovaná, pokud jde o tyto objekty a instalace. Takže já jsem se nejvíc soustředila na instituční rámec,
a na některé absurdní aspekty tady tohoto uchovávání. A ukázala jsem vám teď několik příkladů toho, jak by tato kurátorská práce mohla vypadat nebo čeho by se mohla týkat. A pokud jde o nějakou budoucí spolupráci, tak budu Dušanovi velice vděčná za takovou spolupráci a doufám, že zde bude ještě více prostoru se dostat do větší hloubky tady této problematiky nebo nějaké jiné. Takže moc děkuji za to, že mi bylo umožněno tady prezentovat a všem děkuji za vaši pozornost. Takže já vám děkuji, Jitko. Thank you very much, Jitko. Myslím, že jsme zde znovu slyšeli něco o některých zajímavých tématech, která jsou spojená s instituční infrastrukturou a také s expertízou těchto institucí, která se soustředí na problémy, které jste zde prezentovala. Máme teď nyní čas na pár otázek a odpovědí, takže jsou nějaké otázky? Dobrá. Moc děkuji za vaši krásnou prezentaci. Existuje opravdu, máte ve vaší sbírce opravdu zajímavá díla a je dobré o nich vědět. Mě by zajímalo, když jste mluvila o té práci Frederica Diaze, tak jste řekla, že toto dílo nejde zachovat, nejde ho uchovat a mě by zajímalo, jak vlastně jste zjistili, že toto je pravda, jak jste na to přišli, spolupracovali jste s tím autorem, nechci tady hrát teď Ďáblova advokáta, ale pokud jste na konci mluvila o tom, že bychom se mohli inspirovat dalšími jinými přístupy, nebylo by tedy možné se o to přece jenom pokusit a trošku zvážit to, jestli to opravdu není možné restaurovat? Autor tohoto díla by definitivně mohl udělat novou verzi tohoto díla. Ale byl by to úplně tedy verze s úplně novým softwarem, s novou technologií, protože ta originální technologie je ztracená. Nejde ji znovu obnovit. Toto dílo bylo udržováno na nějakém CDčku. Ta technologie na něm byla uchována a to již nyní nefunguje, takže by to muselo být úplně nová rekonstrukce tady tohoto díla, tohoto originálního nápadu, původního nápadu autora. Myslím si, že autor tohoto díla není momentálně k dispozici, pokud by na tady toto došlo, je velice aktivní a zaneprázdněný. A přesunul se již k nějakému úplně jinému způsobu umění a aktivitám, takže pro něj by to asi nebylo úplně komfortní. Ani by jsme nezískali takový jeho zájem, bylo by to nejspíš i velice drahé. Pokud tedy mohu něco dodat, tak máme velice podobný problém, který se týká tohoto tématu a témat, která byla zde již diskutována. A také je to vlastně dílo Frederica Diaze, je to dílo Symbion a už od roku 2008 je v naší sbírce. Médium, které použil, je CD disk, na kterém je software, které nelze přehrát. Potřebuje speciální hardware a nebo nějaký systém operační, které by ho přehrálo a které by nám umožnilo
aby toto umělecké dílo bylo dále potom vystavováno. A je důležité si uvědomit, že toto dílo existuje v jistém kontextu. A Federico Diaz byl jeden z vedoucích osobností, byl jednou z vedoucích osobností v začátcích právě umění založeného na softwarech. Tehdy to byla velká věc, ale nyní ty technologie jsou tak jiné. Tehdy tam šlo o to vytvořit takový interaktivní 3D tvar, kdyby příchozí mohl s tímto dílem interagovat, ale toto nyní jde velice snadno udělat s úplně jinou technologií, mnohem levněji také, a toto zkrátka není ten případ. To dílo je velice důležité v tom svém vlastním kontextu. A je spojené s těmi starými technologiemi. Pokud by toto dílo Diaz rekonstruoval v současnosti, tak pro mě by to zkrátka postrádalo smysl. Federico Diaz je velice problematickým umělcem. Bohužel nelze tlumočit, mluvčí nemá mikrofon. Ano, v tomto případě potom si musíme uvědomit, jestli toto dílo již neexistuje, nebo jestli ho lze nějak obnovit. A nejradikálnější způsob, nebo svým způsobem radikální způsob, který právě Agnieszka navrhovala, tak je definitivně to, na co si vzpomenu, když nad tím přemýšlím. Federico Diaz byl velice produktivní a některé jeho díla jsou velice důležité, ale je jich mnoho. Například úplně jiný případ je Petr Svárovský a jeho dílo. On udělal těchto děl jenom několik a toto je jedno z jeho největších, jeden z jeho největších interaktivních objektů. A toto je úplně jiná situace. Já bych velice ráda a tady toto dílo rekonstruovala, ale jsou zde také některé technické problémy. Na exhibici v Guggenheimu se mluvilo o tom, jak by se mohly tyto díla emulovat. A srovnávali tam restaurované verze starých uměleckých děl s právě něčím, co je jejich nová verze, vyrobená z nejnovější technologií. A celý experiment, který tam řešili, se vlastně tohoto týkal. A myslím si, že toto dílo je právě docela dobrá případová studie. Vždy je docela těžké vidět to, co skutečně na tomto díle oceňujeme. A toto by mohlo tyto aspekty vybíchnout. A někdy, když se přemýšlí nad tím, jestli by bylo lepší nechat dílo svým způsobem zemřít, a nebo ho zkusit vrátit zpět k životu, to je otázka, která je opravdu těžká na zodpovězení. Je to velice zajímavý případ. Nevím, jak to probíhalo tam, kde jste to zmiňovala, ale co se týká Sembionu, tak my jsme nebyli schopni najít nějakou dobrou dokumentaci tady tohoto uměleckého díla. Nebyla žádná dobrá video dokumentace, jak se interaguje s tím softwarem. Ani žádné kvalitní fotografie. Toto zkrátka byl software. Proč by někdo dělal fotografii softwaru? Pochopitelně. Ty instrukce nebyly velice detailní.
co se týkalo třeba hardwareu, tak neměli jsme k tomu potřebné instrukce. Myslím, že bychom se tady měli přesunout dále. Moc vám děkuji, Jitko. A nyní bych chtěl pozvat Evu Skopalovou z Národní galerie v Praze. Eva je kurátorkou sbírky moderního a současného umění Národní galerie v Praze a také teoretička, která se soustředí na současné umění, na mediální umění a také na uměleckou kritiku. Děkuji za tak milé přivítání. Mám pro vás prezentaci o nejmladší sbírce v Národní galerii. Bude to plná otázek, spíše než odpovědí, protože s ní máme trochu problémy. A narážíme na velmi závažné otázky. A odpovědi teprve hledáme. Nikdo tady dosud neměl žádnou dostačující odpověď v tomto oboru. Jak vidíte z názvu, nová média, sbírka nových médií se skládá z velkého množství děl. Národní galerie v Praze byla založena v roce 1796 a naše sbírka se zabývá středověkem, takže máme opravdu velkou sbírku. Máme sbírku moderního a současného umění a skládá se z oddělení umění a architektury. Ale budu se zabývat sbírkou z kategorie umění. Jde o tradiční sbírku. Skládá se převážně z obrazů a soch. Sbírka nových médií byla založena v roce 1928 a jejím konzervátorem byl Michal Bělický, což byl také jeden z prvních umělců v tomto oboru. Tím, že nová média byla zavedena pozdě, máme zde spoustu problémů s terminologií, protože spoustu děl, která můžeme dnes označit jako nová média, jsou malby nebo sochy. Tato díla není příliš těžké konzervovat, protože pořád víme, jak na to. Je to složité, ale můžeme to udělat. Ale díla, která jsou označena jako nová média, tam je více problémů. Lze říci, že máme tady fotografie, například fotografie od Petra Sternbery. Které jsou součástí těch nových médií.
Máme také instalační umění. Například dílo Jméno od Michala Bělického z 90. let. Je zde také skupina děl, která jsou rozdělena. To tady například dílo od Mileny Dobitové. Toto je digitální tisk, ale celé dílo se skládá také z videové instalace. Všechny tyto kousky jsme získali v různých časových obdobích, stejně jako v případě video instalace od Tomáše Rullera. Nejprve jsme získali video instalaci a teď jsme v procesu zisku mnoha objektů, která se s ní pojí. Máme také dary v podobě série Polaroidů od Andyho Warhola, které máme díky Mileně Kalinovské, což je ředitelka našeho oddělení. Je to velká série 67 děl v podobě Polaroidů, které je velmi těžké konzervovat. Ale jsou ve velmi dobrém stavu, takže se o ně nebojíme. Vrátím se trochu zpět k tomuto diagramu. O čem bych chtěla mluvit nejvíce, je nejmenší kolekce, sbírka. Máme v ní mnoho videí. Získali jsme ji téměř všechny kolem let 2010, kolem roku 2010. A některá z nich jsou až z 90. let. Je to velmi zajímavá sbírka, protože jsou zde díla, která jsme nikdy předtím neviděli. Původně byly na mnoha nosičích, jako VHS, kazety až různé modernější přehrávače. A momentálně máme všechny v digitalizované podobě. Tato díla je stále těžké konzervovat, ale naštěstí máme jejich digitální kopie. To je také dílo, které máme digitalizované. Díky mé kolegyni Irině jsme sestavili zprávu o těchto dílech a snažíme se je dokumentovat. Snažíme se dokumentovat jejich původní formu, tak abychom vytvořili standardizované kopie a aktualizovali celou sbírku.
Tím vystávají nové otázky. Zda je možné ty kopie přehrát na těch původních technologiích, nebo bychom je měli přehrát i na současných technologiích, jak to zjistit, jak postupovat při těchto výzkumech. Je tu zkrátka mnoho otázek. A musíme vše neustále aktualizovat, přičemž nám stále chybí oddělení konzervace, které by se na to mohlo důkladněji zaměřit. Stále jsme závislí na dostupných technologiích. Digitální kopie máme momentálně kde skladovat, ale nevíme na jak dlouho, protože vývoj technologií se stále zrychluje, takže to může být třeba už jen 10 let, kdo ví. Stále získáváme nová díla, naposledy dílo od Zbyňka Baladrána. S tímto dílem není žádný problém. But more problematic would be watching Martin Kohout by Martin Kohout. Problém je s dílem od Martina Kohouta, které se předává na YouTube, stejně jako dílo Jakuba Janova. Tato díla není těžké konzervovat, ale je zde problém se získáním souhlasu, protože tato díla díla, která se lze přehrávat online, se velmi liší od soch a podobných děl. Nejsme jejich exkluzivními vlastníky, takže musíme nakoupit edici. Exkluzivita děl není problémem, ale v rámci instituce to vyvolává mnoho otázek. To je ode mě vše a teď je řada na vaše otázky a poznámky. Děkuji. Za přínos a za to, že jste se držela harmonogramu. So, bylo rychle. Wow, už vidím první otázku. I see first question. Děkuji za prezentaci. Thank you for your presentation. I have a question since the new media. Tím, že nová média jsou jen malou částí prezentace, máte nějakou strategii, jak jejich podíl zvýšit, nebo se tím nechcete zabývat? Odpověď? Nezaměřujeme se specificky na žádná média. Jejich část, máme jich tak málo, protože se zaměřujeme na to, co lze konzervovat a na to, kde vidíme nějakou historickou hodnotu a smysl v tom ve vystavování těchto děl do budoucna.
Řekla bych, že podíl nových děl nových médií bude vyšší, ale sbírat jen nová média by se rovnalo tomu, jako bychom sbírali jen obrazy. Nemělo by to smysl samo o sobě. Takže se snažíme zkrátka získat díla, ve kterých vidíme hodnotu. Děkuji, možná ještě jedna otázka, jestli je nějaká. Maybe one more question. Is there any? Děkuji za pěknou prezentaci. Thank you for a wonderful presentation. You touched upon dotkla jste se i důležité otázky s uchováním děl. To bych chtěla rozvést, takže zajímá mě to, jak muzeum administruje díla, která koupí. A jak se o ně bude pečovat. Myslíme si, že se dokážeme postarat o díla, která nakupujeme. Takže kupujeme díla, která vyžadují malou nebo žádnou péči. To je problém do budoucna, ale stejně jako každé umění. I když si koupíte obraz v tradičním médii, je to problém do budoucna. Takže musíme sestavit oddělení konzervace pro nová média, ale kupujeme díla, která se dokážeme postarat. Takže samozřejmě o díla, která kupujeme, se musíme zkrátka postarat. Okay. Děkuji, Eva. Thank you very much, Eva. And rád bych pozval Mira Sikorová, která je ředitelka a kurátorka prvního muzea intermedií při Muzeu umění v Žilině. Ona je zároveň kurátorka současného umění a intermediálního umění a autorka mnoha výstav. Chtěl bych upozornit, že tento příspěvek bude ve slovenštině, takže kdo potřebujete sluchátka, prosím, zajděte si pro ně a použijte je na příští prezentaci. Počkáme na vás. Stahovali jste ji na plochu, nebo? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se to snažila, prezentaci. Ještě chvilku, nevím, jestli... Does everyone have their headphones on? Slideshow, alebo teda PowerPointová prezentácia som sa snažila pripraviť po anglicky, teda aby ste, vy čo nehovoríte, aspoň teda mali tucha, o čom rozprávam po slovensky, aby to bolo jednoduchšie. A ja som teda asi tretí rečník v poradí, ktorý pochádza z inštitúcie, ktorá je nejakým spôsobom zriadovaná buď samosprávou alebo štátom. Boli tu predo mnou kolegyne zo Slovenskej národnej galérie, bolo tu viacero kolegyň z Českej národnej galérie, alebo teda z iných
galerii, ktoré sú financované buď z rozpočtov samospráv, alebo priamo zo štátnych rozpočtov. Peniaze sú vždy taká ošemetná téma, ale jednoducho aj bez nich tá inštitúcia fungovať nemôže. A pre mňa je práve to, akým spôsobom, kto nad galériou Považskou umenia v Žiline, po anglicky Museum of Art in Žilina, držal tú svoju zriadovateľskú ruku celkom dôležitým vlastne takým segmentom toho, ako galéria funguje v oblasti akvizičnej praxe a v oblasti uchovávania diel intermedií a mediálneho umenia, lebo to vplýva na to, akým spôsobom je schopná zbierku budovať a o ňu sa starať. Ja len urobím veľmi krátky historický náhľad. Hovoríme od roku 90, pred rokom 90 nemá zmysel sa baviť o socializme. Až do roku 2002 bola galéria zriadovaná ministerstvom kultúry, ale veľmi krátke obdobie našťastie počas 90. rokov za premiéra Vladimíra Mečiara galéria nemala právnu subjektivitu, to znamená, že bola súčasťou niečoho širšieho a nejakého takého ako keby intendanta, ktorý mal na starosti všetky kultúrne organizácie v našom kraji. A bolo to veľmi komplikované obdobie, spojené aj s odvolávaním nepohodlných v úvodzovkách riaditeľov vtedy z inštitúcií. No a od roku 2002 sme zriadovaní samosprávou, s Žilinským samosprávnym krajom, to je taká župa, neviem, česky sa to povie asi župa, alebo hetmanství, alebo neviem, to je jedno, taký ekvivalent v podstate. No a dôležitým ešte takým číslom, alebo takým tým medzníkom je aj 2006 rok, kedy vznikol grantový program na ministerstve kultúry venovaný nákupu akvizícií, o ktorý sa galéria na rozdiel od Slovenskej národnej galérie môže uchádzať. A od roku 2016 je to fond na podporu umenia, ktorý podporil aj toto podujatie, na ktorom sa nachádzame. Ale ja sa teda budem venovať špeciálne videoinštalám v zbierke Považskej galérie umenia. Zvykne sa o tejto zbierke hovoriť, že na to, že je z kompetencií regióne pôsobiacej galérie pomerne úctyhodná, tých diel videoumenia v zmysle videoinštalácie v nej, pardon, zase nie je až tak veľa, ale tých dôvodov je niekoľko, ja sa im povenujem. Ďalšou takou ako keby ťažiskovou časťou mojej prezentácie je to, akým spôsobom sa dajú diela z 90. rokov prezentovať v súčasnosti, pretože tu má veľa úskalí. A tým tretím, takým môjim poslednou záležitosťou, ktoré by som vám chcela aspoň skrátke ukázať, je expozícia intermediálneho a mediálneho umenia pozostávajúca výlučne z diel, ktoré vznikli po roku 1990 v Rátane a venuje sa v podstate intermediám. Nie je tam žiadne iné, alebo málokedy nejaké iné dielo, je to vyslovene zbierka, alebo teda stála expozícia súčasného umenia po roku 1990. Už tu bolo veľa štatistiky, takže tých počet diel je 74, zahrňajú uvedené médiá a prvou akvizíciou mediálneho umenia je dole obrázok diela Petra Roneja s názvom Deodeco. Ja sa pri tomto diele na chvíľočku pristavím. Toto je komplikované dielo, ktoré je vlastne, ja budem veľmi matošská tomu dielu, pretože ono je vlastne trošku aj odsúdené byť takým ležiakom v depozitári, pretože je veľmi háklivé. Ten equipment, teda tie nástroje, alebo teda tá technika, z ktorej je zostavený, sú naozaj z veľmi zdávnych čias. Akákoľvek replikácia týchto technických vybavení, alebo týchto nástrojov, alebo teda týchto, ako to povedať, televízora v tomto diele je pre mňa veľmi komplikovaná v tom, že si neviem predstaviť plochú obrazovku, že by fungovala miesto tejto skrine. A takisto aj pozostáva z viacerých, ešte takých, už dneska sa nedajú vlastne tie súčiastky zohnať. Hej? Že taký, ako keď to veľmi nadnesenie poviem, taký Nanjum Paik, ktorý ale tak zvláštne interpretovaný, ktorý je v tejto zbierke, a ja mám veľmi veľkú obavu, keď ho prezentujem, by sa nepokazil jednoducho. Takže toto je, ale vôbec prvá inštalácia za tých, aj budovanie zbierky intermedia mediálneho umenia v Žiline má niekoľko ako keby svojich periód. A tou prvou a hlavne dodnes najdôležitejšou je neuveriteľné obdobie troch alebo štyroch rokov medzi rokmi 1993 v zmysle videoumenia
1996. To sú 3 roky. Za ten čas pribudlo do zbierky len niekoľko diel, to ich vidíte, pričom dole ten umrlčí vozík a ten výrez, to je vlastne detail z toho diela, takže bavíme sa v podstate o 4 dielach, ale tam ešte v podstate do tejto zbierky pribudlo aj ďalších niekoľko, takmer 20 objektov a inštalácií, ktoré ale nie sú videomédiami. Ja sa budem prioritne venovať týmto dielam, ktoré vidíte, okrem teda toho vpravo dole slajdu, lebo to je videosampler k výstave Video vidím ich zehe. To v podstate bola v 90. rokoch pomerne veľkorysá výstava súčasného videoumenia a videoinštalácie, organizovaná v spolupráci so švajčiarskym Múzeum umenia v Túne, s galériou mesta Bratislavy a s Považskou galériou umenia v Žiline. Takým ekvivalentom v Čechách bolo Nature in Motion v roku 1994. Podobná výstava. Pokúsila som sa vlastne zhrnúť také typické preja, alebo teda také typické znaky videoinštalácie dobovo príznačnej pre 90. roky, najmä prvú polovicu, respektíve 90. roky od zhruba od roku 1993 až 1998, ktoré je asi ťažisko aj tvorby videoinštalácií na Slovensku. Ja osobne to pokladám za viac sochárske ako mediálne dielo. Vždy v podstate pozostáva z fragmentov alebo z takých častí, ktoré sú ready-made-ami, ako je prípad Petra Roné na pozadí. Ten šiací stroj, teda to je ready-made. Televízor je v zásade v tom diele tiež ready-made-om. Myslím, ten televízor ako tá bedňa, stará. Majú teda naozaj svoj špecifický priestorový kód. Tieto diela sú sochárskeho vyznenia. Častokrát sú pomerne veľké. Samozrejme majú analógový obraz aj analógový záznam. Nehovorím o digitálnych dielach. Zaznamenávané výlučne na VHS-ky, kazety pôvodne. Teda znova opakujem, televízor, nie žiadna obrazovka. Majú svoje špecifika. V prípade Petra Meluzina je časťou tejto videoinštalácie živé televízne vysielanie. Alebo teda v prípade Petra Rónaja systém closed circuit, to znamená uzavretý okruh s kamerou. Pomerne náročná údržba, kazili sa. Veľmi vysoká cena vtedy na techniku, aj pre toho umelca. A teraz v podstate to je aj citácia Petra Meluzina, že boli vytvárané in situ, but no future. To znamená, že častokrát na jednu príležitosť dielo vzniklo pre konkrétnu výstavu a nikdy už sa nezopakovalo. Toto je príklad diela s uzavretým okruhom. V podstate funguje tak, že vy sa pozriete do tej záchodovej misie a uvidíte sa v tom monitore ako svoju tvár. On taký chyták, vizuálny na návštevníka, alebo teda na toho diváka. Z jakých zázrak sa podaril v roku 2009 a získali sme grant a mohli sme ho zrekonštruovať, lebo nefungovalo. Ale to je to, čo som sa chcela aj spýtať ešte úplne po prvej alebo druhej prezentácii, keď tu bol autor s týmto dielom, že ono je to taká sivá zóna. My môžeme zrekonštruovať dielo v spolupráci s autorom, ale keby som sa mala držať litery zákona, tak diela reštaurovať môžu len členovia komory reštaurátorov na Slovensku podľa zákona o múzeách a galériách. A nemyslím si, že v komore existuje hocikto, kto je odborníkom na mediálne alebo intermediálne umenie. Takže sme v pasci a naozaj to robíme tak nejak zvláštne okľukou v spolupráci s autorom. Pokiaľ žije. Už teda hovoríme, ešte Rona je mladší, ale hovoríme, pani Želipská má 80 rokov, ak nie viac. Peter Meluzin už zomrel a všetci už v podstate títo prví pionieri videoumenia starnú. Takže tuto je ešte v podstate, tu sú tie nástrahy, že čo sa vlastne s týmto dielom by mohlo stať, keby sa zrekonštruovalo. Podľa mňa by absolútne strátilo svoju autenticitu, nech by sa čímkoľvek iným nahradilo. Je to naozaj taký oriešok pre mňa, táto videoinštalácia, čo s ňou, aby fungovala. Ako úplne konzervatívne, otrocky sa držať a zháňať tie pôvodné súčiastky, to je jedna z ciest, alebo teda ho zmeniť. Aj takýto príklad budeme vidieť, že sa dielo naozaj vizuálne zmení, keď sa len súčasť jedna jeho nahradí nejakým novším technickým aparátom. Tu je tento prípad.
bol je to dielo Koncert pre činely a prsia od Jany Želipskej. Pôvodná verzia spočívala v dvoch čiernych sokloch a dvoch klasických televízoroch, tých objemných, nie tých obrazovkách, ale možno z finančných dôvodov, nie som si istá, bolo do Považskej galérie umenia kúpené to zredukované, čo je vlastne v podstate aj trošku problém, lebo prsia sú dve, mali tam byť vlastne dva tie televízory. A toto je, nechcem to nazvať remake, verzia, samozrejme po konzultácii s autorkou, ktorá bola prezentovaná v Slovenskej národnej galérii na výstave diel Jany Želipskej v roku 2012. To je ten pravý obrázok. A sami vidíte, že tam došlo k akémusi posunu vo vizuálnom vyznení toho diela. Je odhmotnenejšie, nie je to takou sochou, ako to bolo. A vyzerá, je to na diskusiu samozrejme, ja mám rada tie televízory, jednoducho tie staré v tom, takže preto tak rozprávam o tomto. Ale nejak sa s tým vysporiadať musíme jednoducho. No, takže toto sú v podstate diela autorov, ktorých nazývame prvá generácia slovenských videoumelcov, okrem Jany Želipskej, Petra Ronaja, a je to aj Peter Igor Meluzín, alebo teda bol, bohužiaľ už zomrel. A sú takíto traja pionieri, najdôležitejší umelci na Slovensku. Toto je tiež vyslovené dielo na readymadeovom základe a tiež sme ho už museli istým spôsobom prispôsobiť daným dnešným podmienkám, pretože nedá sa už naladiť, alebo bol proste problém, bolo to v Dome umenia, alebo respektíve v Kunsthalle v Bratislave. Museli sme saturovať to živé teletextové vysielanie, ktoré bolo súčasťou analogového televízneho vysielania. To je tam také tie písmenka, ktoré si viete prepnúť. Už len nahrávkou. Už sa to v podstate ako keby nedá. K tomuto dielu sa viaže viacero humorných historiek, samozrejme, ale jedna taká, akože z praxe naozaj tá, že v prípade prezentácie už presne neviem, kde, bohužiaľ si nepamätám, musel Meluzín ťahať niekoľko desiatok metrov televízneho kábla, jednoducho, aby ten naživo ten teletext do toho diela dostal. Dielo teda je tiež v zbierke Považskej galérie umenia v Žiline. Je dosť požičiavané, je to taká ako keby akvizícia, ktorá sa ako oplatila získať. A teraz sme vyriešili aj ten problém s tým večným hľadaním televízneho signálu, ktorý už vlastne tiež dneska neexistuje analogovo. Takže je to náhrada. To sme teda ešte naozaj stihli v spolupráci s autorom počas jeho života. A tu máme teda jednu z emblematických autoriek slovenského videoumenia, emblematické dielo slovenského umenia postfeministického, respektíve feministického, rodovo orientovaného umenia. Dielo má neskutočne veľa takých najprivlastkov. Je to Jana Želipská, je pohľad na neho. Je to prvá veľkoplošná projekcia použitá vo videoinštalácii vôbec v slovenských podmienkach. Ja som veľmi hrdá, že to bolo práve v galérii, v ktorej pracujem teraz, aj keď samozrejme ja som nespomenula tú hlavnú vlastne kurátorku a riaditeľku, ktorá sa podpísala po zrod zbierky intermedia mediálneho umenia. Je to Katarína Rusnáková, ktorá galériu viedla iba 5 rokov, ale tú zbierku v podstate založila a spravovala. A teda aj Radislav Matuštík, teoretik slovenský, ktorý teda v tom čase v galérii pracoval. Takže o tom projektore môžem povedať takú akože naozaj informáciu, ktorá vás možno zaujme. Sa cestovalo do Viedne a stal neuveriteľných 260 tisíc korún v tom čase, čiže je akože šialená suma. Dnes sú teda projektory našťastie oveľa lacnejšie. Dnes už sa vieme vysporiadať aj s tým soklom, ktorý tam projektoval ten obraz, nezavadzia v tej inštalácii, dá sa zavesiť z konzoly. A tiež má toto dielo viacero inštalačných verzií podľa priestoru. Autorka samozrejme má svoje proste to, čo sa tu už niekoľkokrát spomenulo, že odporučí ten najlepší spôsob inštalovania a samozrejme, že aj keď teda dielo už v zbierke Považskej galérie umenia sa to stalo, sme veľmi šťastní, že máme takúto emblematickú videovec v našej zbierke intermedia mediálneho umenia v Žiline,
tak sú tam nejaké podmienky, ako to dielo nainštalovať, ale teda ukážem vám len, akým spôsobom sme ho prezentovali. Toto je prvá videoinštalácia tohto diela v roku 1996 na výstave Paradigma žena. To bola jedna z prvých výstav, ktorá sa venovala umeniu feministickému, respektíve postfeministickému na Slovensku. Jej kurátorkou je už spomenutá Katarína Rusnáková. A tu máme dve aktuálnejšie prezentácie. Tá vpravo je zo Slovenskej národnej galerie v roku 2012. Tá vľavo. A tá vpravo, to je v mojom, teda v našom múzeu, prvom múzeu Intermedy v Žiline, kde je toto dielo momentálne nainštalované. Takto. No, sa hrozne ponáhlam, lebo mám pocit, že mám 15 minút. Takže ešte teda k dvom videoinštaláciám, ktoré ja volám, že sa v podstate ako keby buď remakeli, alebo zachránili, alebo zrekonštruovali, lebo by neexistovali. Každá od iného autora, každá s iným príbehom. Toto je Klon Line od Petra Igora Meluzina, preto je to uvádzané cez lomítko, lebo prvá verzia tohto diela bola zrealizovaná v roku 1998 a v roku 2017 som s autorom realizovala jeho výstavu Iba video umenia v Považskej galerii umenia v Žiline. Sme znovu ako keby oživili 10 videodiel od neho, zhruba z obdobia od roku 1995 po rok 2006, ale viaceré boli naozaj remakemi alebo rekonštrukciami už neexistujúcich diel. Práve Peter Meluzin je v tomto typický, že on tie diela si nikdy nezachoval. On hovoril, že žil v paneláku v Dubravke, alebo v Tlamači, pardon, mal 4x4 metre pivnicu a nemohol vlastne deponovať diela tohto umenia. Komponenty na vytváranie takýchto videoinštalácií samozrejme boli náročné finančne, takže väčšinou to boli sponzorské zápožičky techniky. To znamená, že sa dielo muselo rozobrať a vrátiť sa tam, kde sa tá technika požičala. Takže ako keby zostala vždy po tom diele len dokumentácia a to dielo neexistovalo. A obzvlášť teda toto dielo sme sa rozhodli a ja sa priznám, že ja som presvedčila Meluzina, že oplatí sa ho pokúsiť zrekonštruovať. Nezdalo sa mi to až také ťažké, čo som sa samozrejme fatálne mýlila, lebo som vôbec nevedela, o čom to je. Ale podarilo sa to, ale vyzerá inak. Takže ukážem teraz, ako vyzeralo predtým. Toto je pôvodná verzia z roku 98. Takže skončila som pri čísle 6 identických PC CRT monitor, teda tých monitorov pôvodných. Nezohnala som ich viac ako 6. Takže som sa teda potom radšej rozhodla ísť na cestu tých, čo ste videli predtým. Tie sa dali zohnať jednoduchšie, ale problém je v zapojení. Totiž, ak poznáte systém vianočných žiaroviek, tak viete, že sú buď sériovo, to keď jednu vyšrobujete, tak všetky prestanú svietiť, alebo paralelné, že jedna sa pokazia, zvyšné svietia. A toto je vlastne podobný prípad, toto dielo, to staré a nové, toto je sériové zapájanie. Kábel, monitor, kábel, monitor, kábel, monitor, ale problém je, že v prvom monitore máte najlepší obraz, v tom zadnom už horší. Kvalita sa jednoducho tým postupným preliezaním cez tie monitory stráca. Táto ďalšia verzia je sériové zapojenie, ale musíte mať multiplikátor signálu, to znamená takú zvláštnu skrinku, ktorá vám ten signál namnoží a musíte použiť nesmierne množstvo kabeláže, aby ste to v podstate zapojili a spojaznili. Peter Meluzin to nikdy neinštaloval. Vždy mal na toho, ako on hovoril, nejakého pištu, teda akéhosi pomocníka, ktorý mu to zapojil. A keď som teda ja istým spôsobom našla niekoho, kto by mi s tým vedel poradiť, aj by povedal, ako sa dá signál odbočiť alebo namnožiť, aj mi dokonca venoval tie rozbočovače toho signálu, mi povedal, aký typ káblov mám kúpiť, aj mi zohnal 10 identických monitorov a my sme do tej výstavy vrazili, ja to môžem kľudne povedať, nejakých 800 eur pre tohto pána technika, ktorý bol poradcom pri remakeu diela, tak som si povedala, že do toho ideme, pretože sa to naozaj oplatí. A ukázal mi to raz, ako sa to zapája. Ja som si to nakreslila
A odtedy vlastne to mám odložený ten nákres, ako sa to zapája, nie je to nič ťažké, takže dúfam, že to budem vedieť ešte niekedy poskladať. Prečo to takto o tom hovorím, tak to teraz uvidíte, pretože ono, keď to iba zapojíte, tak to vyzerá takto. Vyzerá to šialene, všetky tie káble treba v podstate upratať, pospájať do takého prúta, ktorý ide pod tú inštaláciu. A to je v podstate aj dôvod, že prečo je to dielo prezentované v tme, lebo to tak autor rozhodol, aby až tak tie káble nerušili, musia byť čierne, v žiadnom prípade biele predlžovačky a podobné takéto veci. To je naozaj akože dosť nepríjemná záležitosť. A ja som sa v podstate až pri tomto diele dozvedela, že existuje niečo ako aplikácia na kalibráciu monitorov. To je ďalšia vec, pretože tie monitory musia byť úplne rovnako nakalibrované, aby ten obraz bol úplne identický. Pretože toto je podstata tohto diela, že nemám teda video záznam, ale popíšem v krátkosti. Myslím, že sa volá Viera Muchina, teraz som si neistá tým krstným menom. Je sochárske dielo, volá sa Robotník a kolchoznička, Rabočí i kolchoznica. Tá Barbie a Ken je takou meluzinovou ironickou parafrázou. Celé to zaváňa takým absurdnom. Oni sa tak za zvuku Beethovenovej sympózie krútia v takom veľmi čudnom nejakom tančeku. Je to také trošku aj sexuálne video, lebo tam sa striedajú také zábery na tie bábiky z veľmi takých blízkych detailov. Ono je to úplne absurdné, to dielo, a zároveň také ako veľmi chytlavé tou monumentalitou, ale musí to byť úplne na sekundu a úplne v každom monitore to isté. Áno, je to aj reakcia na klonovanie, vtedy bola veľmi in, aj sa stále hovorilo o Uci Doli v tom čase, keď toto dielo vznikalo. Takže toto je reakcia na tento fenomén vtedy, že klon a čo nám to môže priniesť, aké riziká. Ale zároveň je to taká tiež v podstate z ojedinelé pozície muža aj príspevok k tým rodovým otázkam v umení a tak ďalej, alebo ako nám vlastne sexualita alebo zobrazovanie sexuality zasahuje do života. Alebo o tých prázdnych ikonách, ako je, alebo o konzume. Tam je tých vrstiev viacero, ale tomu to teraz nebudem venovať až tak pozornosť. No a toto je už posledná vec, ktorú som si ešte povedala, že, bo mi to bolo hrozne ľúto, že ju teda zrekonštruujme, lebo z toho diela už zostalo v podstate len video so záznamom performancie Juraja Bartusa, ako v tej múke, alebo teda v tom sypkom materiáli kreslí, stále opakuje tvár dievčaťa. Je to dielo, ktoré hovorí o tom, ako sa nám vlastne stráca pamäť, že si nevieme vybaviť tú minulosť, obzvlášť ako môžeme vytesniť aj negatívne spomienky. Je to židovská spolužiačka, ktorú mala jedného dňa neprišla do školy a on potom si snažil sa stále vybaviť, pretože bola deportovaná do koncentračného tábora, teda je to autentická záležitosť v tomto zmysle. A autor ju v podstate na výstave Sen o múzeu s otáznikom v Považskej galerii umenia v Žiline takýmto spôsobom zostavil inštaláciu, ktorá pozostávala z množstva takých ako keby tlačí, kde bola tá nakreslená tvár dievčaťa v tom sypkom materiáli a v strede v tom televízore bola performance toho kreslenia. Je to taký trošku iný typ inštalácie, taká post, alebo teda taká ako keby neokonceptuálna, skôr je taká humánejšia, je taká teplejšia. Naozaj je tam taký ten kód toho historického, tej historickej pamäte, tej osobnej skúsenosti. Ale autor medzičasom už nevedel nájsť mnohé z tých tlačí. Video sa zachovalo iba jedno, takže sme ho museli v podstate znova zdigitalizovať, namnožiť tie, so súhlasom samozrejme, ho aj s tou inou verziou tohto diela, ktoré potom teda sme vygenerovali. A výsledok je takýto. Ale je to dosť podobné. Bola tam tá podmienka z mojej strany, že naozaj to musí byť ten televízor, ten krabicový, nie screen, tá obrazovka. Ale už je tam, vidíte, posun. Ale zase hovorím si, ono by to dielo vlastne sa vôbec nezachovalo. Takže to je posun Juraja Bartusa v diele Chyťma, hľadám v pamäti tvár svojej spolužiačky Sary Rosenblum. Tak, blížim sa ku koncu.
Je dobré mať v dielke 74 minus 14, teda konceptuálnych diel, takže zhruba 60 diel intermedia mediálneho umenia. Viete zostaviť aj už stálu expozíciu, nie veľkú, možno len 150 metrov štvorcových, ale minimálne s 8 až 10 väčšími dielami. Áno, tu vás trošku možno metie tá Lucia Dovičáková, ale ja ju tam mám zaradenú zámerne, pretože pendantom tohto diela je video, takže to nevidíte na tom zábere. A zároveň ma tešilo aj to, že som mohla kúpiť nie ani fotografiu, ani malbu, ale práve video od Doroty Sadovskej. A to je tiež taká akože ojedinelá vec v jej tvorbe. Takže hovorím, keď tých diel sa naozaj nazbiera a potom to zbieranie generuje cesty, ako zbierať tie ďalšie diela aj do expozície, tak je to aj istým spôsobom pre mňa to uchovávanie diel. Pretože keď dielo chcete vystaviť v expozícii, musí byť v dobrom technickom stave a musíte sa on starať. A tomu dielu podľa mňa je najlepšie v expozícii. A hlavne preto, že nie je v 10 depozitári na polici a vidia ho aj ľudia a vidia ho v nejakom kontexte a nadobúdajú vzťah k výtvarnému umeniu a orientujú sa v ňom a odkrýva sa im ten príbeh, ktorý začal v 90. roku v oblasti intermedia mediálneho umenia. Tie tri diely expozície som, neviem, či sa mi podarí otvoriť tú stránku, som to tu mala. Chrom, dobre. Tak si to napíšem. Je to veľmi jednoduché, je to, že Múzeum intermedií. Čo robím? Jednotka, dvojka, trojka, je to aj katalóg, aj vlastne celá dokumentácia tohto projektu, ktorý mám popri živej tej hmatateľnej expozícii, ktorá bola, už niektoré dva diely boli, teraz je tretí, Nežná sila, to je toto ružové. U nás v galerii. A toto je archív cez web stránku tohto projektu, kde sú informácie, ktoré sme k tým dielam zozbierali, texty, ktoré boli napísané, fotografie, ktoré boli odfotené. Ja sa snažím tie diela prezentovať v takej širšej, takom širšom štítku, že napíšem nielen o tom diele, o tej interpretácii, čo to je za dielo, ale aj o tom, akú má pozíciu v tvorbe autora a autorky v kontexte tej tendencie, v ktorej bolo vytvorené a v kontexte možno tej témy expozície. Takže prvé múzeum intermedií. Ukážem aspoň dvojku, to ste nevideli, to som vám tak veľmi rýchlo preklikla. To bolo venované pamäti a informácií. A toto je tretie pokračovanie. To prvé bolo také veľmi také pilotné, takže tu treba zotvorím dielo Antona Čierneho. Hostia. Je samozrejme anglická verzia tejto web stránky, alebo teda tohto projektu. Takže už to úplne zhrniem. Prvé múzeum intermedií je projektom, ktorý iniciovala zbierka múzea mediálneho umenia intermedií v Považskej galerii umenia. Je zároveň, keďže už existuje tento projekt, aj spätne vlastne generuje akvizičnú politiku Považskej galerie umenia v Žiline. Jej výstupom je nielen živá, teda tá hmatateľná expozícia, ale aj teda internetová stránka a vidíme, čo nás ešte ďalej napadne. Takže je to taká, ako keby pre mňa to bolo takým tým prirodzeným vlastne pokračovaním, že čo by som mohla ešte robiť s dielami. Takže tuto je takto v skratke, kedy to, ako to bolo v časovom, nejakom, teda časovej súslednosti. A už som na konci. Takže ja to preklikám rýchlo, som netrafila. Toto je z dvojky medzi informáciou a pamäťou. To už neexistuje, už tam je momentálne toto. Nežná sila. Ďakujem pekne. Děkujeme, Roza, výborný příspěvek. I think there is time for one question.
Short question. Very short. Já se zpýtám na nějaké zkušenosti albo výzvy s požičkami. S požičkami. Týchto děl do jiných priestorov. Ano. Či k tomu je nějak, ako prebieha ten proces, lebo vyzerá to celkom asi náročně. Dobre, použijem možno teraz príklad, prípad, ktorý riešime, je to dielo Romana Ondaka Zázračné dieťa z roku 1993, ktoré je taká juveníliou jeho. A požičiavame ho do Univerzity Jana Evangelisty Purkyne v Ústí nad Labem. A nás v podstate nie je problém to požičať. Samozrejme, už po niektorých nejakých skúsenostiach, že neboli tie diela nainštalované úplne podľa mojich predstav, si radšej overujem kontext tej výstavy, kde to dielo má ísť, že čo to je za projekt a kto ho robí. V tomto prípade nemám problém ako štatutár teda dať pokyn k tomu, že sa to požičia, ale nechcem teraz zdržiavať, ale toto je komplikovanejšie, toto zase opäť určuje zákon o múzeách a galeriách. Ak sa dielo požičiava mimo Slovenska, tam platí oveľa prísnejšia nejaká proste podmienky a hlavne nie, pozor, my to síce máme v zbierke, ale my sme len správcovia. Majitelia je Žilinský samosprávny kraj, takže o tom rozhodne v podstate aj tak ten najvyšší, v našom prípade pani Županka, či je to môže byť požičané alebo nie. Ale ako v zásade nerobí nikdy nejaké obštrukcie ani problémy, je to štandardná vec, ktorú ona len ako v zmysle zákona musí schváliť. Dá sa požičať. Nedá sa požičať, keď je to dielo vyinštalované, ak ste teda smerovali k tomuto. To by som, ale už aj to sa stalo a potom som to chvíľu saturovala nejakým iným. Aj to sa dá vyriešiť, hej? Ale nerobím to rada. Prosím? Aha, no... Priznám sa, že takto nejak nemám ku každému dielu nejaké inštrukcie, ale už aj prípad, ktorý prezentovali, alebo teda čo hovorili kolegyne zo Slovenskej národnej galérie, je to veľmi dôležitá vec. Častokrát autor, keď predáva dielo do zbierky, dá inštrukciu. Veľmi povabné nákresy od mnohých autorov a autoriek, ktoré sú súčasťou, keď sa to dielo kupuje, ako to má byť nainštalované. A samozrejme, musí byť si ten autor vedomý aj toho, že nie každá stena v každej galerii je toho istého rozmeru. Hej? Že vždy to nejak prispôsobujeme. Obzvlášť pri inštalácii je to komplikovanejšie, lebo je to priestorové dielo. Very short, Matej. Just a follow-up. Jenom u té zápůjčky, takže i kdyby to bylo úplně jednokanálový video, který nemá žádnou fyzickou komponentu, ale vy ho máte zrovna v nějaký expozici, tak nemůže být zapůjčený jinam. No, já jsem zase, mám pocit, že těch videí může být několik, jako keby těch kopií. A dá se to požičat od toho autora teoreticky, můžeme odporučit, hej. Ale... Ako, ja musím vždy nahradiť tú chýbajúcu časť expozície niečím iným, hej? A práve kolegyne sa tu teraz usmievajú, ale neviem, či náhodou zrovna Janu Želipskú vtedy nepožičala na výstavu z tej prvej verzie, prvé Múzeum Intermedii 1, tý koncert Prečenelia prsia. A nejaký čas som tam mala iné dielo Jany Želipskej. Takže takto to bolo. Tak jo, ďakujem moc. Jak asi víte, jsme velmi pozadu. Takže jsme se rozhodli posunout ten kulatý kruh, kulatý stůl. It's going to be even more interesting, but then also for those of you who are here who are staying for tomorrow, then vy, co tu budete i zítra, tak budeme mít jeden velký kulatý stůl na konci.
Takže vlastně spojíme tyto dva stoly do jednoho zítra. Samozřejmě jste vítáni se k nám připojit. Since we're ready, so I'll just briefly present Gina Chang from Predstavil Jinu Chang, což je konzervátorka mediálního umění v Národním muzeu umění, architektury a designu v Oslu. Nejprve bych se ráda představila, než zjistíme, jak sdílet obrazovku. Jmenuji se Gina Chang. Jsem konzervátorka time-based media v Národním muzeu Oslu. Ale nebudu mluvit přímo o time-based media. Budu mluvit o otázkách udržitelnosti sbírce multimediálního umění. Děkuji za to, že tu mohu být. Jsem velmi ráda, že Anna a Aga tuto prezentaci inovovali tak, aby se týkala těch problémů, se kterými se potýkáme. Představím prezentaci děl a budu mluvit o věcech, o kterých se zde již hovořil. Názvem prezentace je Řešení otázek udržitelnosti ve sbírce mediálního umění a strategie péče. Otázka udržitelnosti je poměrně nedávnou záležitostí. Jedná se o odpověď na snahu udržet, zlepšit životní prostředí. Hlavním cílem udržitelnosti v našem prostředí je vytvořit prostředí, které bude příznivé pro životní prostředí. Máme podporu mnoha korporací. The three-bottom approach has altered first and foremost how art museums as publicly funded. Naše činnost změnila to, jak se sdíly z tohoto hlediska zachází. A také kulturní politiky byly náležitě upraveny. Takže to, jak se muzeum umění s otázkou udržitelnosti nakládá, můžete vidět i v umění nových médií. Plánuje také výstava, která se zabývá problémy ochrany životního prostředí.
this has been a kind of problematic for especially in the Norwegian art since. Jedná se o problematiku, ze kterou se muzea potýkají a snaží se ji řešit. If so far has been the art museum's collective and outwardly operational changes affected by the dosud se muzea snažila reagovat na otázku udržitelnosti a je zde stále více podpory v tomto směru. Tři pilíře udržitelnosti jsou to hlavní, čím se v našem prostředí zabýváme, ale já bych se ráda zaměřila na to, jak udržitelnost ovlivňuje práci v muzea a naši praxi. Témata udržitelnosti nám poskytla nová témata, která můžeme v naší práci aplikovat. Snažíme se brát v potaz udržitelnost při naší práci, což bych zde ráda zdůraznila na prezentaci. Ráda bych vysvětlila to, co se za problémy udržitelnosti skrývá. Díváte se na naši novou muzejní budovu z roku 2015, což byl rok, kdy jsem zde začala pracovat. Was happening incredibly is while they're building and preparing the moving hold collection to the new building. And zatímco jsme se připravovali na přemístění sbírky do nové budovy, jsme také připravovali nové systémy. Nové místnosti. So at National Museum we have about 400,000 objects. V našem muzeu máme kolem 400 tisíc předmětů a kolem 250 tisíc mediálních děl. So if we count the whole kind of elements, that number is much more. Pokud bychom spočítali ale všechny prvky v tomto započítané, bylo by jich mnohem více. Four different museums, National Gallery, Architecture Museum, and Industry Design původně Museum. Byly tyto předměty ve čtyřech muzeích, ale rozhodli jsme se mít všechna tato muzea pod jednou střechou. Proto jsme všech chtěli přenést do jedné muzejní budovy. Tím pádem jsme museli upravit politiku našeho muzea, všechny dokumenty, a bylo toho opravdu hodně. Dělali jsme výzkum. So to make inventory and check and revise CMS and of the installation time-based media artworks and pack them so they can be moved. That was the initial kind of plan reason for doing the. Všechny jsme je sepsali a všechny ta díla jsme upravili tak, aby je šlo přemístit do té jedné budovy.
So all the curation, conservation and logistics will have the more or less same kind of identical understanding of each artworks. Chceme, aby veškeré procesy, které sdíly musíme dělat, byly zjednocené. From very different perspective that previously couldn't be done. Snažíme se dívat na nová média z pohledu, který dříve nebyl umožněn. A lze vidět, jak můžeme celou sbírku uchovat a dokumentovat. At the same time, I was a kind of new graduate before I became, a conservator. I was an artist. Předtím, než jsem byla konzervátorkou, jsem byla umělkyní. So in a way that it was kind of, I brought in new culture because of. Snažila jsem se zde přivést svou kulturu do své práce konzervátorky. Not familiar with the Norwegian art scene and looking at all this Norwegian art was a big challenge. So in a way it's kind of this case. It was bylo to velkou výzvou. To how the museums is working. Of course, there are many irregularities and insufficient documentation in both v dokumentaci bylo samozřejmě mnoho nesrovnalostí. So in order to inventorize I had to first to kind of look at the work, you know, how it was documented, and based on that, I musela jsem se podívat na všechna díla, tak jak jsou v dokumentaci. Mě přivedlo k tomu, že in a way that, you know, as a newly graduate, that I was, oh my God, you know. The work has not been done, you know. That kind of pre-arrogant kind of attitude also. And being a Korean, that the kind of trait of Korean, so when you go in, you have to change everything. So you can see the new president of Korea now, you change everything. So v Koreji je neustálý postup, takže zde potom v Norsku došlo k určitému konfliktu mé kultury a kultury, ve které jsem pak byla v té instituci. A tady toto vše mě dostalo k tomu, že jsem začala s lidmi diskutovat nad tím, že vlastně nechápu, co je podstatou mé práce. A ptala jsem se těch, kteří měli třeba už 30 let zkušeností. Ptala jsem se techniků, co mi na to řeknou. A oni mi pak udělali nějakou takovou menší encyklopedii, abych věděla, jak vlastně dokumentovat tady tato díla a o čem je celá ta práce. A díky těmto mým kolegům se mi povedlo seznámit s jejich různými názory na to, jaká míra prezervace jde například udělat, nebo informace, jak zachovat právě tady tato díla. Abych mohla dělat svou práci, tak bylo potřeba si uvědomit, že moje práce je něco jiného. Že bych měla dělat něco jiného, než tak, jak se to uchovávalo předtím, což bylo velice zajímavé. Díky tomu jsem si uvědomila, že vlastně pro mě je důležité, když se podívám právě na tady takovéto levely dokumentace, je, že je důležité se zamyslet nad tím, co z toho pak bude udržitelné do budoucnosti. A dnes to není udržitelné, když nemáme ty informace, které potřebujeme. Ty aspekty informací, které vlastně se týkají toho, že lidé se snaží nějak komunikovat do budoucnosti, je potřeba zvážit, protože jsou problematické. Zajímavé bylo také to, že zde vyvstávaly různé názory, jak vlastně pracovat s tou udržitelností.
A tyto názory byly různé skrz všechny naše politické a kulturní rozdíly v tomto muzeu. Bylo to pro mě velice obohacující. Další část té práce, která pro mě byla docela zajímavá a náročná, tak bylo, že muzeum má jistou historii. Součástí této historie je, že dva mý kolegové dělali oba vlastně stejnou prezervaci, ale každý používal trošku jiný způsob práce. A řešili jsme, že potřebujeme pro každé dílo nějakou jinou infrastrukturu, protože přicházeli z různých tradic těchto prezervací a každý vlastně používal tu svou a řešili spolu, jak to udělat. Když se například podíváte na sklenici s vodou, pokud máte asi tolik vody ve sklenici a pak do ní přidáte kapku, tak se moc nezmění. Ale pokud máte tu vodu až úplně, pokud máte tu sklenici skoro plnou vody a přidáte kapku, tak se vše rozteče a vyteče ven, takže v tom je rozdíl. A proto si myslím, že je důležité, aby se tady toto řešilo. A aby se řešila otázka toho, co se stane, když pořídíme umění, které už nemůžeme zpracovat, když už ho máme příliš. Samozřejmě není nic špatného na tom chtít obohacovat svoje sbírky. Dá se použít hodně analogií, dá se použít hodně příkladů. Člověk nemusí být 100% zdravý na to, aby mohl žít kvalitní život. Zdraví je něco, co je hodně variabilní, přestože se snažíme zůstat zdravými. S uměním je to podobné. Tady toto umělecké dílo, které možná někteří z vás rozpoznají, tak bylo vytvořeno Schellenbergenem v roce 1991 a Norské národní muzeum tady toto umělecké dílo vystavuje. Ale když jsme jej získali, tak jsme k němu získali tady tuto krabici. V té krabici byl nějaké kusy železa. Nemohli jsme přijít na to, jak to funguje, do čeho to patří. A pak nějaký laserový disk. Přitom všechno ostatní bylo tak jako hezky zabalené. In the media on the shelf in the seat box is like a ghost in the shelf. The death has bylo to zvláštní vidět tady toto médium zabalené v krabici, protože v podstatě ještě neoživlo. So to in the extent of that na základě toho, pokud třeba vyjmeme nějaká média, která jsou na pevných discích, tak za posledních 50 let se toho opravdu mnoho změnilo. Jaké jsou vlastně šance, že bude umění tady tohoto umělce v budoucnosti ještě možno použít a vidět. To, že tady toto umění je na nějakém disku uložené, tak nám to pak může dát jistou jistotu, že tady toto umění s námi i zůstane do budoucna. Můžeme si zvolit nějakou jinou formu toho uložení, důležité je, aby obsah, který je uložen, to umění, aby to zůstalo stejné. Pokud si nejsou jistí, tak se vždy můžou zeptat toho určitého umělce anebo některých muzejních techniků.
Myslím si, že jediný problém je, když dojde k momentu, kdy už na to nikdo nemá kapacitu. A děje se to s poněkud velkou frekvencí, že někdo, například dva příklady toho, kdy někdo si pořídil do svého diva, do svého muzea právě video, ale neskontroloval už kvalitu toho disku. A myslím si, že je důležité, aby, i co se týká kultury prezervace, tak aby se video, které je na něčem uložené, kontrolovalo, protože funguje určitým způsobem. Myslím, že tohle je úplně jiná dimenze udržitelnosti. Když v rámci médií, které jsou zaměřené na čas, přemýšlíme, tak je důležité tedy toto mít na paměti. Už mám jen pět minut. Okay. So, is a this aspect already kind of touched by the other, you know, the tohoto aspektu už jsem se jistým způsobem dotkla. A když jsem mluvila o tom nosiči, o těch nosičích, které jsou sami o sobě objektem. The left was our previous the CMS system, the previous Norwegian. Zároveň jsou tady potom CMS systémy, které jsou nyní ve vývoji. A pokud máte tento systém možný a můžete s ním pracovat, víte, jak s ním pracovat, tak ho pak můžete použít. Myslím si, že je důležité mít ty správné nástroje a správně organizovat, protože oni vlastně určují to, jak my potom pracujeme. To, jak se věci dělají občas, co se týká těchto médií a to, jak to vnímám, tak je trochu problematické, protože je zde mnoho komponentů a tyto média mají celé genealogie a je docela těžké vidět hranice mezi softwarem a hardwarem a operativním systémem, operačním systémem a co vlastně, jakým způsobem dokumentovat. Myslím si, že to je něco, co bychom měli, čemu bychom měli věnovat pozornost a co bychom měli určitě dělat, aby jsme mohli být inovativní v tady, této oblasti a aby to vše vydrželo do budoucna. Toto je náš nový systém, který používáme, protože jsme zde byla poptávka potom nějak dokumentovat tato díla a mít nějaký přehled nad nimi. Takže máme takovýto dokumentační systém, se kterým se snadno pracuje a se kterým zpracováváme dokumenty. Ale existují i díla, která nelze dokumentovat tímto systémem. Další aspekt naší dokumentace je tento. Myslím, že tento je velice důležitý. Jedná se o přístroj, který měří společenskou vzdálenost. Škoda, že jsme jej neměli v covidové pandemii. Ale toto je přístroj, který byl vytvořený designérem, který má určité komponenty. Které můžete tady vidět. A když vidím tento přístroj rozebraný, tak vidím všechny ty různé funkce. Ale protože ti, kteří tento přístroj vytvořili, tak byli povinni šperkaři, tak
Vlastně, když se koukáte na tento objekt, tak na něm můžete vidět, že se tam neustále mění i u něho samotného, jak pracuje a jak se prezervuje. Takové to přístroje mají velice drobné kódování, takže je třeba udělat kopii a zjistit, jak přesně funguje, na jaké logice funguje tento program. Proč se vlastně koukáme na ten stejný objekt, ale přitom k ním přistupujeme úplně jinak? Další aspekt, který bych chtěla zmínit, je aspekt, který se týká zapojení umělce. Toto umělecké dílo zde slouží k tomu, aby bylo neustále k dispozici ostatním. A já jsem přitom tady toto dílo nikdy neviděla vystavené. A od té doby, co jsme jej pořídili, tak nebylo vystavené. A existuje spousta děl, které si muzea pořídí, ale pak je nevystaví. Pak můžeme řešit etiku, tedy takového zacházení, takového chování. A kde je vlastně ta logika v tom pořizovat si nová média, když je pak nevystavíme? Pořizovat si některé umělecká díla jenom proto, abychom je měli v naší galerii, tak je poněkud problematické. S tím se pojí pak otázky, které se týkají toho, jak vlastně chceme bránit takovéto chování, jak bychom ho obhájili. Já rozhodně neříkám, že zde existuje nějaký konsenzus toho, co je správné a špatné, ale je důležité o tom mluvit. Chtěla bych zmínit to médium, které které sice nevidíme, jako například VHS kazety, které se stále používají například v některých afrických zemích. Zastaralost techniky můžeme nějakým způsobem se s ní potýkat, můžeme použít nové. Three sentences wrap up and jenom tři věty, okay. Musíme let končit. Me, finish this and then two, dobře. More, jenom dokončím toto a potom one, this is, ještě něco zmíním. Kind of solution or how to kind of address toto je řešení, jak se potýkat s otázkou udržitelnosti a jak ji uvést do muzejního prostředí. Toto zařízení jsme, tu instalaci jsme získali nedávno. We run this kind of acquisition like every month, so very
I didn't even see the work, but it was a purchase. Já jsem toto dílo ani neviděla, ale získali jsme ho. Získali jsme pouze hard drive a soubor. Zjistili jsme, že pokud bychom koupili veškeré zařízení nutné pro některá díla, bylo by to velmi nákladné. Become our liability, and it, you know, so we purchased the work. Takže získali jsme, koupili jsme si toto dílo, i když jsme na něj neměli úplně rozpočet. Toto je ukázka toho konfliktu mezi zastaralostí techniky a dílami, která už na ní nelze uvádět. Díla, která se, jsou vytvořena s použitím nových technologií, jsou pro nás velmi složitá. Musíme v výstavách použít nové metody prezervace. Opravdu prosím, jenom tři věty a už musíme pokračovat dál. Dobře, omlouvám se. Three pillars and this is the preservation. It's a three-legged school stool. Yep, sorry. Oops. So in order to have sustainability is jedno dílo, kde jsme se potýkali s udržitelností, potýkali se s problémy infrastruktura, peníze, také organizace. Snažili jsme se uvést strategie, jak tento rozsáhlý problém administrovat. Vše jsme museli balancovat, jak jste viděli na obrázku. Řídíme se hodně citátem, který vidíte na obrazovce, který v sobě představuje to, jak se o otázce udržitelnosti cítíme a jak se ji snažíme použít v naší práci. Děkuji. Děkuji, Gino. Omlouvám se, ale už musíme brzy končit. Budeme mít ještě jednu prezentaci. Morgan, can you hear us? Tak teď poslední prezentace. Morgan, slyšíš nás? We can see you, we can hear you. My tě vidíme a slyšíme. Can you try to share the screen? Můžeš sdílet obrazovku?
sharing or? Můžeš sdílet? Já tě neslyším. Sorry, Morgan, are you sharing or because we can't see anything? Morgan, můžeš sdílet obrazovku? My nic nevidíme. Morgan. Hello. No. Morgan. Can you hear us? Slyšíš nás? Can you hear us? No, there shouldn't be. Slyšíš nás? No, to je nějaký problém, pokud zkoušel jsem i zapojený. You still can't hear us, Morgan? Pořád nás neslyšíš, Morgan? Yes. Ty mě slyšíš? Ano. I can start then. Já můžu začít? Okay, I will. I když tě neslyším. Dobře, já začnu. So let's you can write if I'm too long, but I normally it's 15 minutes. Exactly. Takže mám 15 minut. I don't know if I've been presented then, but I'm Morgan Strikot. Já jsem Morgan Strikot. Jsem vedoucí oddělení digitální konzervace v ZKM a specializuje se v digitálním umění. ZKM je jedno z největších muzeí v Německu. Omlouvám se, to byl problém na naší straně, ale už tě nebudeme přerušovat. Jenom pamatuj na to, že už je opravdu pozdě. Ano, toto bude takové zhrnutí celého dne. Omlouvám se. My se také omlouváme. Takže ZKM sbírka se skládá z mnoha děl 20. století. A máme zde asi 1000 děl nových médií, jak internetová, tak digitální díla. ZKM se skládá ze, hostuje dvě muzea z evropských zemí. ZKM začalo sbírky v roce 1989 a v této době se samozřejmě ještě nebyly média pro digitální uchovávání děl. So this was actually almost fatal for several artworks of the collection. To, therefore, the ZKM had to work backwards and build a interdisciplinary team to take care of the collection. Se muselo, most of the resources, muselo ustanovit tým, který se o sbírku bude starat. Máme zde řadu IT specialistů, máme speciální oddělení, která se zabývají digitalizací děl. Máme unikátní oddělení,
které pracuje s velmi specifickými formáty děl. A snažíme se uchovat díla více než 50 různých formátů. V procesu akvizice jsme museli zavést vývoj. Náš hlavní záměr směřoval na výstavy. Oddělení, které se nazývá vědomosti, se zabývá s určitými dějiny. Laboratoř na integrované videové systémy se stala součástí našeho oddělení a vytvořily se tam další studie. Spolupracujeme také s IT inženýry. V současnosti je ZKM interdisciplinární, ale také spolupracuje i s jinými oddělenými. Všichni pracujeme společně. Pracujeme pro konzervaci, restauraci a uchovávání tohoto umění. Zde vidíte kompozici celého našeho týmu. Aby jsme to zrychlili, tak máme tři digitální techniky, máme spoustu muzejních techniků, dva IT inženýry, dva a půl elektrotechnika techniků, jeden z nich je asistentem. Pak máme také techniky, kteří se zabírají digitalizací a dalšími procesy. Nyní, když vidíte, jak funguje tento náš tým, tak se teď můžeme dostat k tomu, jak probíhal vlastně vývoj v průběhu let. V roce 2017 jsme začali novou kolekci, galerii, ve které jsme potom chtěli mít více dokumentací. Zaměřili jsme se na individuální umělecká díla, aby jsme na ně mohli potom aplikovat naše znalosti těchto děl a hlavně znalosti technologií uchovávání těchto děl. Z tohoto důvodu jsme založili strukturu udržitelné kolaborace, pokud jde o sdílení dokumentů. Chceme mít udržitelnou sbírku a chceme o udržitelnosti také informovat ostatním. Co se týká způsobu, jakým si pořizujeme nové umění, tak se držíme těchto tří bodů. První pravidlo je, že neexistuje pro nás nic jako nemateriálnost. Většinou přístup některých organizací k novým médiím je, že jsou nemateriální, například videa, nebo jsou pouze velice málo materiální. Ale pokud je nějak, ale pokud tato díla neuložíte na nějakém pevném disku, tak potom tuto myšlenku toho díla nějak neuložíte nic. Dále poté je pravidlo, že neexistuje nic jako metoda. Lozano Hemmer jednou řekl docela hezky, že byste neměli věřit každému, kdo má nějakou určitou metodu na uchování nových médií, protože úplně každé umělecké dílo je specifické a vyžaduje specifické uchovávání. Třetím bodem je pak to, že dokumentace je klíčová. Jsou různé způsoby, jak můžete dokumentovat nové umění. A to, že takovéto nové umění nebylo poslední dobou
moc populární, co se týká zahrnování do galerií, tak to nám toho může mnoho říci. Často to bylo kvůli tomu, že nebyla dostatečná dokumentace a o dokumentaci a o situaci, co se dokumentace týče, slýcháváme často. Dokumentace je zásadní a dokumentace je zásadní dokonce i předtím, než vůbec obdržíte tady toto umělecké dílo. Předtím, než vůbec toto dílo obdržíte, než si ho pořídíte, tak je třeba, abyste to skonzultovali s techniky, kteří jsou zaměření na uchovávání tady tohoto díla, ale nejenom uchovávání, ale také jeho prezentace potom v galerii a vystavení. První byste tedy měli kontaktovat umělce a získat co nejvíce informací o jeho díle, co můžete. Jak jeho dílo funguje, co je třeba poskytnout a také jestli už má on připravený nějaký manuál, kterého byste se pak mohli držet. Jak se tedy ráno mluvilo o materiálech a o manuálech, tak opravdu byste měli zatlačit občas na umělce a prosit je, aby vám ty manuály poskytli. Na této stránce pak můžete vidět nějaký návod, jak pracovat s manuály. Je to v podstatě manuál od umělce pro umělce a zde si můžete kliknout na ten link. A tady tento manuál potom řeším s umělci, abych pak věděla, co od nich očekávat. Například je třeba udělat nějaké video tady té exibice a vyzkoušet, jestli je to vůbec možné. Jakmile máte tyto všechny potřebné informace, tak potom je důležité mít nějaký ucelený plán prezervace a udržení tohoto uměleckého díla. Pak je důležitá otázka, je možné, abyste mohli ve vaší instituci tady toto umělecké dílo vystavovat po dobu 3 až 10 let? Vyplatí se vám to finančně, máte na to schopnosti, máte na to prostředky a tak dále? Předtím, než si pořídíte do vaší instituce nové umělecké dílo, tak musíte vědět, že se o ně budete schopni postarat, jak finančně, tak po technické stránce. Potom se napíše návrh vašemu kurátorovi. Kurátor se k tomu může nějak vyjádřit, ale zároveň byste se na jeho nebo její názor neměli až tak spoléhat. Mělo by to být totiž kolektivní rozhodnutí, mělo to být rozhodnutí, které vzniklo na základě všech. My máme nyní 30-letou zkušenost sběru tady těchto uměleckých děl a víme, jak pracovat s takovými uměleckými díly. Vždy si necháváme nějakou dobu, kdy právě zpracováváme tyto informace a zjišťujeme, jestli vůbec se nám vyplatí tady toto dílo pořizovat. Poté, když se podepíše smlouva s umělcem a máme nashromážděno dostatek informací, protože nikdy nevíte, kdy budete tyto informace potřebovat v budoucnu, tak pak následuje další fáze. Je třeba potom pozbírat všechny části toho díla, veškerou, kromě dokumentace také veškeré součástky toho díla, veškeré softwary a tak dále. A ty potom můžete naadaptovat vašim potřebám. Důležité jsou veškeré technické popisy uměleckého díla. A veškeré technické stránky tohoto díla také zůstávají popsané a my si to udržujeme. Zatím je tato dokumentace pouze teoretická. Je to víceméně jenom popis toho, co nám říká umělec. Dále potom tedy toto otestujeme teorii na realitě. Tento test reality, jak mu říkám, tak probíhá tak, že se soustředíme na něco, na co možná umělci občas zapomínají, a to je to, jestli to umění bude skutečně fungovat v našem prostředí. Takže si pozveme na nějaký workshop umělce a s nimi pak vyzkoušíme, jak tedy vidíte, právě s Paulem Garinem, vyzkoušíme s nimi, jestli to dílo funguje. Přesně následujeme body, které máme následovat,
a tak toto uděláme. Zároveň se také opíráme o tu kompletní dokumentaci, kterou máme a porovnáváme to se skutečností. Bylo by vhodné, kdyby tam umělec byl třeba alespoň třikrát, aby se to konkrétní umělecké dílo mohlo dokumentovat. Dokumentaci neustále kontroluji, já je totiž sepisuji a vždy potom chci po někom jiném, aby to umělecké dílo nainstaloval vlastně s tou mou dokumentací, aby to udělal někdo jiný, abych pak viděla, jestli to funguje, jestli jsou ty instrukce dostatečně jasné, aby to ten další člověk byl schopný udělat a kolegové mi pak ukážou, kde jsem například něco mohla udělat jinak. Následně potom je čas na to pozbírat veškeré zdroje, dát je dohromady. Dáme dohromady tedy veškeré materiály, které nám umělec poskytne. Uděláme si zálohy úplně všech možných nosičů. Používáme všechny možné způsoby zálohy. A snažíme se, aby ten pracovní soubor potom byl v co nejlepší kompresované, nejlépe tedy kompresované kvalitě. Zároveň se snažíme získat i náhradní díly, které se potom dají použít. Protože některé části uměleckého díla nejsou stálé a je třeba je nahrazovat. Samozřejmě, že jsou některá umělecká díla, která jsou uspůsobena k tomu a jejich účelem je opravdu se opotřebovat, ale u těch děl, které potřebují údržbu, tak je důležité toto mít. Jak můžete vidět na slajdu, tak už od například hesel na počítač až po nějaká jiná data, vše je potřeba mít zálohované. I to, co neukazujeme na výstavách. V tomto nám velice pomáhá stránka eBay. V současnosti je mnohem jednodušší, než v 90. letech získat náhradní části. Když obdržíme nějaké umělecké dílo, tak se umělce buď zeptáme, jestli on má nějaké ty náhradní díly, anebo se ho zeptáme o radu. A nakonec uděláme rozhovor s umělcem. Nebo se o to alespoň pokusíme, protože to není až tak jednoduché přemět některé umělce, aby s námi spolupracovali takto, ale tady při tomto rozhovoru s umělcem probereme veškeré prvky jeho díla a vše zdokumentujeme na videu. Abych to shrnula, tak bych chtěla říct, že mám podobný názor jako Gina. Chtěla bych stejně jako ona vás všechny informovat o tom, že si taky stojím za tím názorem, že abyste zabránili rozkladu děl a abyste díla dobře prezervovali, tak nejlepší, jak na to jít, je tato díla vystavovat. My jsme začali vystavovat velkou část našich děl a díky tomu jsme je vlastně byli schopni mnohem lépe jak restaurovat, tak i dokumentovat. Protože na rozdíl od soch nebo uměleckých děl, tak to, když budete skladovat nová média, tak to je zkrátka poškozuje. Pouze pokud jsou aktivní, pokud operují, tak teprve potom můžete vždy vidět, co je na tom díle špatně, co je potřeba například opravit. Ale pokud se nepoužívají delší dobu, tak už to pak nepůjde zachránit kolikrát. A je taky důležité každou opravu dokumentovat. Měli byste si pamatovat, že když si takovéto dílo pořídíte, tak vás čeká nekonečný proces. Mockrát vám děkuji za váš čas a za to, že jste se mě vyslechli. Celý tento proces si můžete ještě na naší wiki stránce na webových stránkách prohlédnout a pročíst. Všechny tipy tam ještě postupně přidáme.
aby jsme je pak mohli sdílet s ostatními kolegy. Myslím, že to jsem dobře shrnula. Děkuji. Mockrát vám děkuji. Ano, z Vroclavy vám tleskají. Myslím si, že tady máme určitě nějaké otázky. Ne? Nějaké otázky? Zdravím vás, Morgan. Moc děkuji za vaši krásnou prezentaci. Zajímalo by mě jedna věc, na kterou bych se vás chtěla zeptat. Když jste mluvila o té dokumentaci, řekla jste, že někdy máte speciální zkoušky na to, abyste provedli tu dokumentaci. A někdy dokonce konzultujete i s umělcem. A mě by zajímalo, jak to vlastně děláte, protože slýchám od různých lidí, že tato spolupráce s umělci funguje různými způsoby. A zajímalo by mě, jak vlastně do svého pracovního procesu zakomponujete instrukce od vás, instrukce od toho umělce, nebo vy ty instrukce se píšete, pak je pošlete jemu, jak to funguje. Moc krát děkuji. Měli jsme umělce, kteří nevěděli, jak vytvořit manuál dokumentace. Někdy ho poslali. Já se pak snažím provést tu instalaci sama s technikem, což často moc nejde, a proto se pak doptávám, jak tu exhibici provést. Ale většinou to provádíme bez pomoci umělce a pouze s tou dokumentací. Často je ta dokumentace pouze takovou pomůckou k tomu, jak tu instalaci provést, pokud jsou nějaké specifické věci, které bychom měli vědět. Často jsou tam nesrovnalosti, protože třeba musíme vyměnit kabel, ale umělec nám říká, že to byste dělat neměli, protože toto je důležité a musí to zůstat tak, jak to je. Takže se potýkáme s mnoha nesrovnalostmi. Takže většinou nám pošlou manuál a my jsme za to velmi rádi. Před mě máme jednu další otázku od Lucie. Děkuji za... Já bych se ráda dotkla Ginny i vaší prezentace, které jsou byly velmi důležité, a já si vážím směru, kterým se ubíráte. A zejména, jak mluvíte o mýtu nematerialnosti. Ráda bych se zeptala na praktickou věc. Jak probíhá proces půjčky na akvizici? Jak to celé probíhá v praxi? Myslím, že o tom mnoho z nás moc neví. My měníme výstavy každé 3 měsíce a máme asi 6 výstav, což je opravdu hodně. Díla jsou často vybrána z těch výstav, takže před tou výstavou se ptám, která díla pravděpodobně budeme moci zakoupit. Takže se snažím se s těmi umělci
s nimi měl ty navázat dobrý vztah. A snažím se jich zeptat, zde by mohli provést seznam těch těl a začít je nějakým způsobem dokumentovat. A pak se ptám na zpětnou vazbu od techniků ohledně těchto děl. Někdy mi třeba řeknou, že ne, toto dílo by bylo moc složité. Takže takto probíhá ten proces, jak vybrat dílo, které zakoupíme. Děkuji. Máme ještě jeden dotaz od Ginny. Je to podobné, co řeším se svými kurátory. Takže poté, co zhodnotíte ta díla, je vyvstanou určitě problémy s tím, jak s nimi zacházet. Má toto vliv na to rozhodnutí zda dílo získat? Protože z etického pohledu má to dílo určité požadavky, takže jestli to hraje roli při tom, zda ho pořídíte nebo ne. Většinou se můžeme zeptat toho umělce, zda to dílo. Zeptáme se, jestli nemá nějakou stabilnější verzi a někdy se s nimi můžeme domluvit na tom, jak to bude vypadat. A když všichni technikové řeknou, že ne, že tady toto umělecké dílo bude prostě příliš náročné na údržbu, mají asi hlasovací právo a my potom se stane, že my ho přijmeme do své sbírky, dostane inventární číslo, ale my ho už nikdy neukážeme, to potom nemá smysl. Takže někdy je to tak, že si to spíš třeba půjčíme, protože kdybychom to měli sami vytvořit, teda vždycky tu instalaci vytvořit, tak by to bylo příliš náročné. Není vždycky nutné mít artefakt ve své sbírce a je to složité rozhodnutí. My nemáme, jako jednotlivé osoby, nemáme to rozhodovací právo, je to vždycky celý rozhodovací proces. A ještě jednou vám děkuji velice za vaše shrnutí odpoledního panelu. Moc krát vám děkuji. Zítra se uvidíme a doufám, že i vy nás zítra uvidíte. Tak, naschledanou. Říká Morgan Strickott. No a já si myslím, že pro dnešek asi skončíme, ale já se zeptám tady kolegy. A děkuji vám všem, že jste s námi vydrželi celý den. Bylo to náročné, byl to den plný zajímavých výjemů. Mně se to velmi líbilo a jsem velmi šťastný, že jsme tohto mohli uskutečnit. A my jsme si vyhradili hodinu na to, abyste si zašli do hotelu, převlíkli se nebo cokoliv chcete a od 7 hodin není třeba být nějak zvlášť dochvilní. Máme rezervaci v restauraci v Konviktu. Nevím, jestli je na mapě ve vaší brožurce, ale určitě to najdete na Google Maps. A kdybyste potřebovali adresu, tak se nás zeptejte. A potom zítra
Máme pracovní snídani od 8:30 do 9:30. Se setkáme v hotelu a tam bude prostor na to, abychom prodiskutovali další fázi projektu, takže jste všichni zváni, abyste se zúčastnili této snídaně se svými nápady, ale můžete přijít s čímkoliv a budeme se bavit o spolupráci mezi našimi institucemi. Takže vám ještě jednou děkuju a to je ode mě všecko. Zítra se tady sejdeme po snídani. Začínáme v 10 a potom odpoledne bude ještě jedna akce ve Flóře v rámci PAFu. A ještě jedna připomínka, pokud jste prosím nepodepsali listinu přítomných, buďte tak hodní a zapište se tam a já se těším, že vás uvidím u večeře. Děkuji.